Děkuji mnohokrát, vás opravdu čeká úžasný večer. Chci poděkovat Jardovi Jirákovi za pozvání a jo, prosím vás, tu hlasitost udělejte, protože jak se dostanu potom už do varu, tak už to potom nepůjde. Tak teď už je to dobrý, jo? Dobrý, jo. No, jedna z těch definic inteligence říká to, že člověk nikdy neudělá dvakrát stejnou chybu, že je schopen se poučit z minulých nezdarů, tak Jarda, nevím, po několika letech opět mě pozval. Z výtěžku této přednášky, si to říkám z bezpečnostních důvodů, nemám ani korunu, ba naopak mi to stálo těch 150 korun za ty tři kávy, které jsem teď do sebe dal. Jde to buď na cystickou fibrózu, nebo zdravotní klauny, nebo na dětskou onkologii, na jeden tady z těch tří projektů, takže peníze, které jste do toho uložili, tak jste uložili dobře. Ještě jedno varování, jsem jistě rád, že jste přišli, ovšem nedal bych opravdu za sebe ani tu stovku, ani těch 150 korun a upozorňuji, že 19:20 naši chlapci hrají proti nevyzpytatelným Lotyšům, takže kdyby vás to nutilo, tak ještě máte možnost se to nějak zrušit a podívat se na naše chlapce, nevadí. Tak jo, to téma této přednášky, to, nevím, jestli to mám říkat na úvod jako vtípek, jo? Tak Jarda mě pořád bombardoval nějakými SMS-kami, abych mu napsal, jak se to bude jmenovat. A já jsem byl offline zrovna v divočině, tak jsem mu tam cosi napsal a pak mě znovu bombardoval. A bylo to zrovna památné ráno, kdy jsme s třemi kamarády a jednou kamarádkou tábořili ilegálně v jednom parku, kam se normálně nesmí, a zrovna zazvonila ta SMS-ka a kolem stanu bylo spousta stop, o které je už původ si tady nebylo pochyb, jako pantera onka, jako jaguár teda, jak blázen, tak jsem Jardovi už to potom ani nepsal, že jsem měl úplně jiné myšlenky. Anyway, epur se muove, a přece se točí. To tématem této přednášky, která sice dneska má premiéru, ale ty slajdy jsou různě poskládané, tak je několik impulzů. Ten první z nich, vidíte právě teď na slajdech, je z roku 2017, kdy Veronika Sedláčková měla v Českém rozhlase pozoruhodný rozhovor, jak ty média to mají rádi, takové to pro a proti, spor a podobně, černá, bílá, tak tam došlo ke sporu dvou význačných osobností. Na jedné straně stál astrofyzik Jiří Grygar, který z nějakých důvodů zastával názor, že Země je kulatá. A proti němu stál jiný pan Vladimír Bača, který se ovšem odmítl se nechat vyfotografovat, který z jiných důvodů zastával názor, že Země je plochá. A Veronika Sedláčková celý pořad odmoderovala a mě tam jako posluchači chyběla tedy jedna věc, a to neříkám jako vtip. Mě by tam chybělo ještě to, aby ti diváci teda pomocí SMS-ek hlasovali, jak tomu tedy je, jak to známe z těch politických debat, kdy buď podle barvy kravaty, nebo podle argumentu, nebo podle toho, jak je kdo jízlivý, nebo kdo dokáže zesměšnit svého oponenta, kdo ho ukřičí nebo přemůže argumenty, tak že by ta jedna strana zvítězila ze dvou důvodů. Za prvé, protože by mě velmi zajímalo, jak by to dopadlo, a za druhé, protože mám rád Václava Havla a ty jeho absurdní divadla, tak aby ta absurdita byla určitým způsobem dovedena k dokonalosti. Nestalo se. Pořad skončil tedy a tady máme ty názory, no a potom přichází covidová pandémie, kdy člověka trošičku opustil humor, protože vlastně celý tento problém najednou jakoby se zopakoval, ale ten druhý důležitý slide, na který vás upozorním, bude v průběhu této přednášky, kdy se bude týkat úmrtí jednoho mého kamaráda. Těch slajdů je velké množství, tak Jarda mě říkal hodinu a půl max, no tak uvidíme. Uvidíme a když tam potom něco budu přeskakovat, ale to nevadí, prezentaci, kdybyste chtěli, tak bude k stáhnutí. Jsou tam odkazy na dvě videa z YouTubeka, které ale určitě už dneska nebudeme mít čas se na ně podívat, ale jsou neobyčejně zajímavá, hlavně to první. Tak jo, někdy v 96. píše Carl Sagan tady tuhle krásnou knížku Věda jako svíce v temnotách, má snad být přeložena do češtiny, mimochodem to mají jako svůj snad projekt Ateisté ČR a je to výborná věc, kterou udělají. Carl Sagan je význačný astrofyzik, výborný chlapík, který v téhle knížce z 90. letech možná trochu naivně, ale proč ne, říká, prosím vás, věřte vědě, na místě vždycky skepse, spochybní, co se spochybnit
dá, věřte faktům, ať vás zavedou kamkoliv. Knihu velmi doporučuji, byť celá tato přednáška bude přece jenom trošičku jako dá tady tuhle knihu do uvozovek, ale nakonec, prosím, řekněme to hned na úvod a zhodneme se nakonec, že věda je to nejlepší, co držíme v ruce. Že věda, nemáme ji zbožťovat, ale nemáme ji opovrhovat a v poznání světa je to nejlepší nástroj, který držíme v ruce. Tohle nechtě ta jeho message, kterou si odneseme. Pro zopakování základní škola, každý systematický obor studia nebo soubor znalostí je science, jehož cílem je pomocí experimentu, pozorování, dedukce, poskytnout spolehlivé vysvětlení jevů, které se týkají hmotného nebo fyzického světa. Tak a teď se podíváme na ten problém pravdy v přírodních vědách a je ta přednáška, já jsem o ní hodně přemýšlel a věnoval jsem poměrně hodně času. Ona nebude úplně chronologická a je rozdělena na ty dvě velké části. Ta první část bude vážná. Budeme hodně mluvit o Auschwitz a o tady takovýchhle záležitostech. Ta druhá už bude trošičku zábavnější, trošičku odlehčenější, tu a tam bude nějaký vtípek a chronologicky by to mělo být již trošku jinak, ale přece jenom udělíme si ty důležité věci na začátku a potom teprve ty věci, které už potom třeba budou i malinko ne tak vážné. Tak jak je to s tou pravdou v přírodních vědách? Tak říká se, že ten konec 19. století, tak se nesl v té vlně obrovského optimismu. Najednou přišla ta věda, že jo, ta metodologie vědy přichází v 17. století, to je Descartes a Bacon a teďka budeme se opravdu zabývat těmi měřitelnými fenomény a to je vlastně svým způsobem jako nesmírně nadšená doba. Podívejte se ven z okna a zkusme výjít do té přírody a podívat se jen na to, co mě pohne rafičkou přístroje, na to, co je měřitelné. Spoustu věcí jistě neuvidíme, jako neuvidím krásu, neuvidím etiku nebo podobně, ale zkusme se podívat pomocí brýlí, které mě ukáží jen to, co mě nějak pohne rafičkou přístroje. Fascinující doba, 1633 bude proces s Galileím taky, ale přichází ta nová metrologie vědy, díky tomu dneska máme sekvenovaný lidský genom, díky tomu máme CRISPR, díky tomu máme robotickou chirurgii a kdo ví co. A ten konec 19. století najednou měl pocit, že teďka přichází ta zlatá doba toho lidstva, že jsme na všechno přišli a že fyzika v zásadě je u konce. Se říká jako historka, že Maxi Planckovi říkají těho učitelé, vůbec nedělej fyziku, už se věnují biologii, protože ve fyzice už se dá jenom paběrkovat, to je prostě hotový, tam už se nedá na nic nového přijít. Lord Kelvin bude mít 1900 přednášku, ve které řekne, že hlavní měření jsou hotová a to jediné, co fyzice zbývá, je dosypávat další desetinná čísla. Ano, v budoucnosti budou lepší přístroje, přesnější přístroje, budeme mít přesnější měření, ale v zásadě fyzika je hotová. Ty dva problémky, které tady byly, byla konstantně rychlost šíření světla a odchylky od teorie záření černého tělesa. Literárně, vzpomíná na to hezky Zdeněk Neubauer, přichází ten Sherlock Holmes. To je přesně stejný ten pocit. Na všechno se dá přijít. Jo, stačí mít brilantní mozek, dedukovat, pokud nestačí oči, no, tak si vezmete lupu. Ale ten zloděj nemá šanci, ani ten vrah. Všechno se dá odhalit, na všechno se dá přijít. Neruda tady píše v písních kosmických, před žádnou záhadou své šíje neskloníme, o nebe sklenby nejzaší svým duchem zazvoníme. Dejte nám čas, my bijem o mříž ducha lvy a buďte si teda naprosto jistí, že tu mříž jednou rozbijeme. Rovněž moje mládí romány Žila Verna, nesmírně optimistické vize budoucnosti. Co bude, až budeme mít ponorku? Co bude, až se prokopeme do středu města, země? Až budeme na měsíci? Až budeme mít jednou nějaký létající prostředek těžší než vzduch? No to bude fascinující. Budoucnost je zdrojem obrovských radostí, nadšení. Konečně to postavíme na rozumu. Trošku, jako by tam mě zněla už ta knížka Carla Sagana, kterou napíše mnohem později. Těšíme se na to, co nám přinese budoucnost, před 20. století bude stoletím rozumu, stoletím vědy, kdy se spousta věcí zjednoduší a kdy to dopadne všechno dobře.
No a tak potom přichází 20. století a přichází ty dva obrovské výbuchy iracionality, přichází nacismus, přichází komunismus. Teď už přestávám citovat Zdeňka Neubauera a moje taková skromná poznámka pod čarou je, že možná do tohoto určitým pandánem toho Sherlocka Holmesa je ten Chestertonův otec Brown, který jakoby to trošičku dává do závorky a trošičku jakoby se chtěl vůči tomu vymezit. Možná znáte tady tohoto slavného spisovatele, romanopisce a tak dále, který ty svoje důležité myšlenky někdy sděluje v rámci zvláštního žánru detektivky. Ten otec Brown to je antihrdina. On je malý, tlustý, má modré vodové oči a tak dále, avšak zná lidskou povahu. Jednu historku možná na úvod této přednášky, možná jste to někde četli, je to nějaký příběh, nějaký dům, zahrada, je tam vražda, někdo tam tak, a teď tam 6 lidí a jasné, že jeden z nich to byl. A mají různé profese, tady tam ten otec Brown, to je katolický kněz, pak je tam nějaký ten básník a tak. A všechno to vede k tomu básníkovi. Tam potom přijde ten inspektor a ten vyslýchá všechny a tak. A pak se zjistí, že ve 3 ráno tam ten básník byl někde v té zahradě, dokonce tam někde byl na stromě nebo tak, tak a on odmítá vypovídat, odmítá říkat, co tam dělal, tak na něho ten inspektor uhodí a tak. Tak je to on, zatkne ho, dá mu želízka a odvádí ho. Avšak pak se to zkomplikuje a najednou tam jsou nějaké nové argumenty a tak dále. Celé se to vyjeví, že to bylo úplně jinak, tak se to celé tohle. Vrah najednou je nějak usvědčen a mají teda už toho pravého a teď ten inspektor si odvádí toho pravého vraha, či jak to tam je, a teď se v těch dveřích otočí a ptá se toho otce Browna, ale ještě mě tady jedna věc teda nesedí. Co teda on dělal ten člověk ve 3 ráno v zahradě? Proč tam byl? A ten Brown odpovídá: protože byl básník, protože možná hledal inspiraci, možná nemohl spát, možná se chtěl podívat, jak vychází slunce. Jo? A řešení, jako ne všechno, jak u toho Sherlocka Holmesa, je nalinkované, pravoúhlé, ne každé jednání člověka se dá racionálně vysvětlit, ten život opravdu není Rubikova kostka. Není to tak jednoduché, jak si někdy myslíme třeba, že je. Pak přichází to 20. století, pojďme dál, a přichází ty romány Brave New World od Aldousa Huxleyho, přichází George Orwell a 1984 a taky přichází Farma zvířat, budoucnost najednou je zdrojem obrovských obav. Najednou oba ti to autoři píší dosti dystopické vize budoucnosti a najednou to, co přijde, tak spíš se toho bojíme, než aby to se neslo tím patosem optimismu 19. století. A teď opakování základní školy, protože Thomas Kuhn, to jsou 60. leta, 1962, snad už se to dneska učí třeba i na té základce, ale jako úvod této přednášky jsem si říkal, že Kuhnem bychom mohli začít, protože on nás taky učí myslet. Co to znamená myslet out of the box? A Kuhn sám, když vzpomíná začátky struktury vědeckých revolucí, kterou potom napsal 1962, potom Gordian, je to subjektivní, jistě Kuhn považuje za jednoho z těch nejvýznamnějších Evropanů 20. století, nebo autorů 20. století, jak to tam bylo, tak Kuhn sám, fyzik, říká, víte, já jsem poprvé zakopl, když jsem četl Aristotela. A já jsem nemohl pochopit, jak je možný, že Aristoteles byl tak geniální filozof, a opravdu jako to, co Aristoteles napsal ve filozofii, že ho založil celou etiku, to učíme dodnes, jako přes tu propast století. Aristoteles 384-322 BC, tak to k tomu není co dodat. Jak je možné, že zároveň tak geniální filozof byl tak mizerný přírodovědec? A řada těch aristotelových názorů je dneska opravdu jako humorná, možná znáte taky ze základky, tak oblíbený příklad je, že doporučoval mužům chtělí mít syna, aby měli sex v létě, protože zastával názor, čím větší teplota, tím větší pravděpodobnost, že se narodí syn. Biologové k tomu dodávají, no tak ano, Aristoteles měl vlastně pravdu, jenom si spletl druh, to teplotní určení pohlaví u krokodýlu a u želv a u člověka teda jako úplně ne. Ale to se pořád takhle drželo. Jo? Představoval si, že stromy rostou z hlíny. Jo? A to, co pořád se drželo teprve mnohem později, Jan Křtitel Fal Henmont, už máme 1500-600 roků za sebou, tak udělá jako geniální experiment a najednou se ukazuje, že Aristoteles, ups, jako neměl pravdu. Jo? 2 minuty. Von Helmont si vzal semenáček vrby, vzal si kýbl nebo květináč, do kterého dal 90 kg vyžíhané hlíny, které nebyla ani
troška vody, zasadil tam ten maličký semenáček vrby, 5 let to zalíval jenom vodou, nic dalšího k tomu neudělal. Po 5 letech to zase vysušil, vyžíhal, takže měl suchý strom, který vážil to suché dřevo 75 kilo. Kartáčkem očistil z kořenů hlínu a zjistil, že hlíny se ztratilo 20 gramů. Aha. Kde se to vzalo, že, to dřevo? No a Helmont si myslel, to musela být nějak ta voda nebo něco takového. Pak do toho přijde Joseph Priestley, anglikánský duchovník, který objeví kyslík, no a dneska už to víme. No. Dneska víme, že strom je zakořeněný ve vzduchu, stejně jako je zakořeněný v půdě, že listy jsou duté, stahují si do sebe CO2, kalabinovým cyklem z toho dělají glyceraldehyd 3-fosfát, z něho potom udělají glukózu, no a z ní už potom tu celulózu a už to potom jede dál, ale jako na tohle přijít to nebylo triviální a ta Aristotelova autorita byla tak obrovská, že prostě v to se věřilo. A zpátky k Thomasi Kuhnovi. A Thomas Kuhn, teď řeknu něco velmi heretického, já si sám si to nemyslím a Thomas Kuhn si to taky nemyslí, ale Thomas Kuhn si řekl, a co jestli Aristotelova přírodověda byla správná, ale on žil v jiném vesmíru, kde byly úplně jiné zákony. No, a toto říkal, že tohle bylo to první, ta první jiskra. My samozřejmě křičíme, že takhle to není. Přece na základní škole, na střední škole a celá naše západní vzdělanost říká, ty zákony venku za oknem jsou miliony a miliony let stejné. A když to třeba nikdo takhle neřekne, tak si myslíme, že těleso ponořené do kapaliny bylo nadlehčováno silou, které etc., že to už tady bylo před Archimédem. Že on to jenom jaksi stahl z nebe na zem. No, podobně si myslíme, že E rovná se MC na druhou. Tady bylo od počátku, teda ne věku, ale od dlouhou dobu, od počátku vesmíru, a že Einstein to vlastně jenom formuloval. Že ti vědci vlastně přichází jenom na to, že stahují, vykopávají ty fyzikální zákony, stahují je z nebe na zem. Takže ta představa, že by svět byl jiný, to prostě nemůžeme brát. Ale Kuhn na tomhle to bude stavět a přece jenom ta jeho kniha dneska upozorňuje, a vy to víte určitě lépe, jsme na filozofické fakultě, že dneska ta teorie vědy je úplně jinde, je velmi daleko. Dneska Kuhn vlastně k tomu dal jenom ten impuls, ten základ a jenom si takhle o něm říkáme jakoby takový ten úvodní postřeh. Dneska už to jde dál a dál a dál a dál a dál. Ale Kuhn říká, my vycházíme z toho předpokladu, tady ten obraz si tady můžeme nechat, že vlastně každá nová generace dosype nové patro těch poznatků a takhle vlastně budujeme celý ten koncept toho lékařství nebo vědy. Jsme dneska v lékařství mnohem dál, než byl starý Hippokrates nebo Galén. Jsme určitě mnohem dál v biologii, než byl Albert Veliký nebo teda Aristoteles nebo kdokoliv. Pořád jdeme dál a dál a dál a občas máme takovou tu představu, že vlastně na co nepřijdu já, na to přijdou moji studenti, na co nepřijdou moji studenti, na to přijdou jejich žáci, etc. A příklady se nemusíme zabývat, ale tak tři příklady, jenom velmi, velmi rychle, a možná už jste to někde slyšeli. No tak oblíbený příklad je samozřejmě Charles Darwin, který 1831-1836 jede na High Majesty Ship Beagle kolem světa a zhruba 1838 ví přesně, co chce napsat. Napíše si takový esej, ale ví velmi dobře, že ta jeho kniha nebo ta jeho myšlenka vyvolá debaty, a Darwin měl jednu velmi ušlechtilou vlastnost. On se velmi nerad hádal. On se nikdy nenechal pozvat ani do toho kotle nebo ke Krausovi nebo podobně, prostě on to neměl zapotřebí. Jo? On taky, když to potom publikoval 24. listopadu 1859, on se stáhl na venkov a nechal Huxleyho, ať to vyhádá za něho, protože on necítil potřebu jako takhle. Tak říkal, tak já to vydám jako velké kompendium, až umřu. Avšak dostává dopis od Alfreda Russella Wallise, takto sběratele hmyzu, takového řekněme britského otakara batličku, který měl nějaké svoje představy o tom, co se v přírodě je, a věděl, že nahoře v Británii je nějaký Darwin, který se tím zabývá, tak mu napsal takový dlouhatánský dopis a dál už to znáte všichni ze školy. Darwin je zděšen, all my originality is smashed, jo, celá moje originality je zdrcena, protože kdyby někdo z toho připravovaného kompendia chtěl napsat úzký výtah, je to přesně ten Wallisův dopis. Byli to oba Britové, ta myšlenka přišla možná v rozpětí třeba 8 let, a teď je otázka pro historiky vědy, jak je možný, jestli to tady, ta myšlenka je, ty miliony a miliony let je i stejná, jak je možné, že ta doba byla tak těhotná, oba byli Britové,
a tak dále. Uvidíme za chvilku jedno z možných řešení. Dneska bychom mohli mluvit o Wolisově teorii, byť se oba učenci potom v řadě věcí rozcházeli, tak ta základní myšlenka motoru evoluce natural selection, tak ta byla stejná. Dneska mluvíme o Darwinově teorii, protože Darwin byl známější, slavnější, měl mnohem víc důkazů a tak dále. Ale stejná myšlenka vybuchla na dvou místech. Druhý příklad oblíbený můj je to, taky jsme slavili teďka loni v Brně, to velké výročí 22. července 1822 se narodil Johann Gregor Mendel a víte velmi dobře, co se stalo. 8. února, 8. března 1865 Mendel má přednášku Versuche über Pflanzenhybriden v Brně, přednášku pokusy s rostlinnými hybridy, které nikdo nerozumí. Mendel byl skutečně geniální a škoda, že tu jeho genialitu jako nemůžeme třeba nějak víc o tom mluvit, protože o Mendelovi bychom určitě mluvit měli, protože jsou dva zakladatelé moderní biologie a si myslím, že teda druhý je Charles a první, že teda je Gregor, ale to samozřejmě záleží na vkusu každého. A Mendel to odpřednášel a nic, pak umřel 6. ledna 1884 a na pohřbu se střídají řečníci mluví o zbožném knězi, laskavém opatovi, pomologovi, včelařovi, meteorologovi, řediteli banky, ale nikdo nespomíná pokusy s hrachem. Teprve 1900 Karl Korenz je Němec, Igor de Vries je Holandian, Erich von Čermák je Rakušák, tak najednou čtou Versuche a najednou to zopakují a zjistí, že to funguje. Vzniká genetika, ovšem sami zjišťují, že už před 35 lety tohle bylo publikované v rakouském městě Brýn a že ten chlapík, který to publikoval, už je 16 let po smrti. Takže kdyby nebylo Mendla. No a třetí příklad, který asi nejslavnější nebo nejbližší, 25. dubna 1953 Watson s Crickem publikují v Natureu jednu stránku, jeden řádek, největší objev biologie 20. století, slavnou dvoušroubovici, ale jisté je, že kdyby to neměli, tak někdo říká 3 týdny, někdo říká 14 dní, to nevíme, ale jistě v krátké době by tohle měl Linus Pauling na opačné straně oceánu, Američan takto, který věděl, že příroda má ráda šroubovice, Pauling věděl, že DNA je šroubovice, jenom tam jako nikdo nevěděl, že ta cukrofosfátová kostra je na kraji. My si všichni mysleli, že to je uprostřed, že báze jdou na všechny strany jako vánoční stromeček, ale věděl, že to šroubovice je a kdyby byl býval viděl obraz nebo tu fotografii od Rosalindy Franklin, tak by to pravděpodobně měl velmi rychle. Dneska mluvíme o Watsonu Crickovi, ale poselství je zřejmé, na co nepřijdu já, na co přijdou moji studenti, na co nepřijdou oni, na to přijde zase někdo jiný. A Thomas Kuhn, vraťme se, tady tohle úplně rozbije. Říká, víte, jako ten Einstein, to nebylo to, že on by přidal nové patro na pyramidě poznání. On v podstatě vyhodil do povětří všechno to, co od 1687, tuším, Newton má principia, tak všechno tu newtonovskou vědu Einstein vyhodil do vzduchu. To není to, že by přistavil nové patro, on řekl, že to je všechno úplně jinak. Začínáme znovu. Ale Thomas Kuhn je laskavý. On říká, víte, to nové paradigma, třeba to einsteinovské, to není tak, že by řeklo, všichni přede mnou se mýlili. Ono je možná lepší na vysvětlování tohoto světa, je to přesnější, ale podle Newtona klidně můžeme leco spočítat. Je to zhruba tak, jako v tomhle obrázku, buď vidíte tu kačenu, anebo toho zajíce a my teda dneska počítáme podle Einsteina, protože je to přesnější. Ale pak teda říká, že ta věda má 4 stádia. V tom normálním stádiu všichni víme, co máme zkoumat, jak to máme zkoumat, co mě má tak asi zhruba vít. Všichni víte, že když si požádáte o grant, budete třeba hledat nějakou novou malou RNA nebo nějaký nový enzym, tak to dostanete, protože to jak si to je v tom našem paradigmatu. Ale jeden můj kamarád, pro zasmání naivní člověk, tak si říkal, ty přece ty firmy, které kopají ty studny, tak používají ty proutkaře. Tak já bych chtěl jako grant na proutkařství, jako jak to funguje. Nedostal ho, jo, nečekaně. Jo? Tak, protože to je mimo, to prostě to nesmí fungovat, jako tady to že? Jo? Nebo na telepatii, nebo podobně, tak to ne to. Takže a Kuhn potom říká, potom ta normální věda má určité anomálie, které se napřed zakopávají pod koberec, pak už to úplně nejde zakopávat pod koberec, pak přijde krize, pak přichází revoluce, bláznivé myšlenky a pak se to nakonec najednou jako usadí. Takže a Kuhn, protože je fyzik, tak mluví o tom newtonovském světě, Einsteinovském
vysokoškolském světě, kde ano, Einstein vlastně v tomhle udělal revoluci pro studenty. Říká se v 15 letech, že si představil, jaké by to bylo, kdybych seděl obkročmo na slunečním paprsku a letěl. Co bych viděl? Zkuste domyslet. No a tohle, to jsou ty jiskry, kdy to začíná. Takže najednou vlastně máme úplně novou představu. Když jsem tady si běžel koupit kafe, tak jsem byl najednou trošku kratší a trošku těžší. Ten prostor se kolem mě trošku ohýbal, jak třeba kdybych zmáčkl nějakou houbu na mazání tabule. Najednou máme dneska tu představu, že kdyby zeměkoule měla objem kostky cukru, tak je z ní černá díra, nebo kdyby slunce mělo objem svatovítské katedrály, jako byste hodili tu kulečníkovou kouli do prostěradla, ono se to za vámi zavřelo, to jsou věci, které Newtonův svět jako vůbec nezná. Ten Newtonovský svět říká, no tak svět to je tady tahle posluchárna osy XYZ, čtvrtým rozměrem je čas a naším úkolem je jenom změřit všechny ty předměty, které tady jsou. Takže najednou jsme trošičku z toho nejistí. Toto je slide, který kradu Standovi Komárkovi, jistě mi to odpustí, který říká, no tak ano, jako bychom najednou, když se díváme do přírody, tak jako bychom viděli vlastně to, co jsme nějak připraveni vidět. Jo? Tak lev je králem zvířat. A tak já jsem biolog původně, jo? Tak pro mě lev jistě jako zajímavá kočkovitá šelma, ale pro pana jako krále, proč by lev zrovna měl být jako šéfem zvířat, králem zvířat? Proč ne třeba žirafa nebo slon nebo nevím tak? A proč jako vůbec král, že, v tom ekosystému? Jo? A odpověď je, no protože vlastně lidi z té společnosti to vnímali, to, čím žili, tak to viděli v té přírodě. Proč Darwin a Wallace? Jedna z možných odpovědí, možná to viděli na ulici. Raný bezúzdný kapitalismus, silní vyhrávají, slabí prohrávají, žádná sociální síť pro lůzry, jak bychom to řekli, pro proletáře. A tak možná přišli tady s touhle myšlenkou. Tennyson potom má ty svoje básně, příroda, která je krvavá nebo rudá těmi tesáky a drápy, silný vyhrává, slabý prohrává. 1957 píše Kerouac On the Road, přichází hnutí beatníků, potom hippies, všechno o tom malinko bude snad taky ještě dneska řeč a říká se, že najednou se díváme úplně jinak na přírodu, make love, not war, ekosystémy, laskavá včela opiluje tu rostlinu, ta jí dává za odměnu nektar a včela teda zase jde opilovat nějaký jiný ten kvítek a tak dále. Příroda, kam se podíváte, je místo, kde se spolupracuje a tak dále a tak dále. I dneska můžeme jít na ten poslední řádek. Dneska, když uvažujeme o těch K stratézích a R stratézích a o mnoha jiných typech strategií, tak vlastně máme to ekonomické uvažování. K strateg bude investovat hodně energie do toho jednoho mláděte nebo třeba do těch 10 dobře zásobených semen a R-strateg udělá milion semínek bez žádných zásobních látek. Kam to dáte ty zdroje? Kde budete investovat? Rodičovské investice. No tak to není biologický termín, investice, to jsme si vzali z nějaké jiné vědy. ETC. Takže skončíme Thomasem Kuhnem, krátký to je jenom na zahřátí, skončíme Thomasem Kuhnem jenom tím, že zase tady cituji Zdenka Neubauera, nazdar, ahoj, Zdenka Neubauera, který říká, teďka posuďte sami, že ano, ten, jak říká Thomas Kuhn, věda, to je puzzle solving activity, prostě řešíme ty rébusy, takže ano, tak jednou bude udělena poslední Nobelova cena za poslední objev, naposled se sjedou celebrity do Stockholmu, budou poslední nobelovské řeči, naposled vyjde Nature a Science, ale už budou mít ty poslední stránky bílé, protože tu Galileiho textbook, tu učebnici, která se jmenuje Vesmír, sklapneme, odložíme a řekneme si hotovo, vyřešeno. Vesmír je hotovo. Jo? A to je otázka, jestli takhle to bude. No, já chodím občas, zpovídám u Salvátora, ne, tak pak chodím domů kolem těch kebabářů a to je přesně ta myšlenka. Jo? Vy to znáte lépe než já, tam mají takovou tu tyč, tam dávají ty pláty toho masa, tam mají nějakou desku, která je rozžavená spirála a potom to odkrajují, ty kousky toho poznání, dávají to teda těm studentům se žvíkat doslova a jednou prostě to tak jako bude, že to, co děláme na fakultě tady toto, že jednou už ta tyč bude prázdná, jednou na všechno přijdeme a dáme studentům všechno a řekneme, že jsme vesmír vyřešili. Otázka je, jak to bude. Tak a teďka teda pojďme na tu první a vážnější část přednášky. Kuhn je opravdu jen taková rozcvička, už ho všichni taky znají a je to úvod.
Toto je věc, kterou říkám našim studentům medicíny a teď bude teda první důležitá část té přednášky a to je to, jak někdy vědu dokážou ovlivnit nejrozmanitější ideologie a jak ta naše představa, možná představa Carla Sagana, že teda věda je ta svíce v temnotách, jak velmi často je to pod vlivem nejrozmanitějších ideologií a tlaků. Vzpomeňte si na Galileiho, o které bych chtěl trošku mluvit dneska, na kreacionisty třeba a i na další věci. Budu mluvit tady o dvou německých nobelistech, Lenardovi a Starkovi, kteří, proč to neříct už teďka, kteří budou ostrými oponenty Alberta Einsteina, ne protože by měli jiná fakta než Einstein, ne protože by měli jiné hypotézy, které by jim z těch vycházely než Einsteinovi, ale protože Einstein byl Žid. Teorie relativity je židovský výmysl, který narušuje árijskou víru v absolutno. Najednou sledujete ty dějiny vědy a zjistíte, že z téhle strany nebo z jiné strany pořád ta věda čelí nějakému strašnému tlaku. Toto je příklad, který říkám našim studentům medicíny, neznám lepší, je to příklad, který dneska už nezbuzuje tolik emocí, protože už je to staré, už to je tam ta milosrdná řeka toho času, ale je to krásný příklad a nemám lepší a výmluvější na tu otázku, jestli špatný člověk dokáže dělat dobrou vědu. Odpověď je ano. Uvidíme Eduarda Pernkopfa, naprosto dedikovaného vědce, který ve své době pracuje 18 hodin na svém anatomickém atlase, ze kterého se budou učit generace studentů medicíny. Ještě v 90. letech jeho anatomický atlas je považován za naprosto výjimečné dílo, naprostý skvost mezi učebnicemi, ze kterého se mnoho a mnoho studentů učilo a zároveň tady máme úplně druhou jinou část Pernkopfovy osobnosti, o které bude řeč právě teď. Takže můžeme se tady podívat, zářná kariéra, vynikající student, za první války pracuje jako vojenský lékař, pak okamžitě začíná učit mediky, 1938 se stává děkanem lékařské fakulty, to bychom mu přáli, v roce 43 rektorem Vídeňské univerzity, už bychom možná mohli trošičku zaváhat a opravdu naše zaváhání je naprosto na místě. Neboť ta jeho kariéra politická je tak jednoznačná, člen NSDAP, stává se děkanem v roce, kdy je Anschluss a první věc, kterou udělá, je, že vyčistí fakultu od nežádoucích živlů. Červeně se můžeme podívat, že přichází fakulta i o 3 nobelisty. Nikdy není ve vězeních, po 3 letech nanucených pracích se vrací na univerzitu, znovu pracuje na svém atlase až do své smrti v roce 1955. Tady máme úryvek jeho řeči, když byl zvolený děkanem, ve kterém se hlásí k eugenice, o které bude řeč za chvilku, a to nejenom k té pozitivní rozmnožení těch vhodných a zdatných, rozumíme árijců, ale také v tom negativním významu eliminace nevhodných a defektních. A poslední 3 řádky musíme taky zabránit v rozmnožování těm, kteří tato kritéria nesplňují. Konečně vyloučení geneticky inferiorních z budoucích generací pomocí sterilizací a dalších prostředků. My už velmi dobře víme, co to ty další prostředky byly a termín konečné řešení už víme, co to znamená. Toto je jeden z jeho 4 malířů, který otevřeně se podepisoval, tedy, takže místo 2 písmen tedy S napsal Hákový kříž. Toto je jedno z vydání jeho anatomie, skvělé. V 90. letech stále tedy atlas je považován za vrchol toho díla. No a tady je ta druhá část, a to už je otázka pro vás, otázka velmi etická. Nebylo to nikdy prokázáno s jistotou, že ty kadávery, které používal, bylo jich přes 1000, tak pocházely z Auschwitz anebo z jiných koncentračních táborů, ale byly to oběti nacistického režimu. Vídeňská univerzita dělala vlastní šetření, všichni se nakonec shodli, je to velmi pravděpodobné, ale není to jisté. Otázka pro vás, jestli byste tuhle učebnici dali vašim studentům medicíny. Možná se tady na tomto obrázku, který je z Pernkopfovy anatomie, díváme do tváře člověka, který umřel v koncentračním táboře. A možná mezi vašimi studenty bude někdo, kdo tam měl třeba prastrýce nebo pradědečka nebo podobně. No. Na jedné straně skvělý anatomický atlas, výborné dílo, technicky bez chyby,
Na straně druhé otázka zní, jestli bychom neměli ty věci úplně nechat být. Jo? Dvě další minuty, trošku o tom bude řeč, ale je to, můžu to říct klidně teďka, cituji tady Hastings Centrum, kdy posuďte sami, jste mladí badatelé, děláte pokusy s hypotermií, to se tady dneska dělá dokonce v Praze, dneska by vám to etická komise nedovolila takhle udělat na zvířatech a nacisté říkali, my to musíme udělat, protože budou sestřelení piloti a osádky ponorek, takže když ti lidi budou v té chladné vodě, tak nás to zajímá, kolik jsou schopni přežít, takže berou ty vězně, dávají do studené vody, dokud oni nezemřou. A měří velmi precizně a metrologicky bezchybně všechny hodnoty, které ti lidi mají, dokud neumřou. Vy píšete si svůj článek a najednou na tohle narazíte, zjistíte, že metrologie experimentu je velmi precizní, ta data jsou naprosto unikátní, protože to jinak neseženete, tak tři možnosti, cituje Hastings Centrum. První možnost, prostě se to stalo. Data jsou data, vy jste to neudělali, tak to budete publikovat. Hotovo. Druhá možnost, trochu jemnější, no tak dáte to do toho introduction, co se o tom ví, tak řeknete ano, dáváme tady ty data, ale dáte tam odstavec, že se naprosto distancujeme, samozřejmě nesouhlasíme a tak dále, jsme proti. A ten třetí názor, tenkrát říkala jedna mladá židovská lékařka, ta říkala ne, prostě zalít do betonu. Představte si, že v tom vašem odborném časopise to bude znovu číst člověk, který v tom Dachau měl toho prastrýce nebo pradědečka. Prostě tyhle čísla nebudeme používat. No? A teď to závisí na vás, jak to uděláte. Jestli byste dali svým studentům Pernkopfovou anatomii, anebo jestli byste je nechali uvádět takováto čísla. Tady máme tedy Pernkopfa s jeho čtyřmi malíři a otázky tedy pro vás. Takže najednou tady vidíme to, že my bychom byli moc a moc rádi, aby vědci byli jako ti starověcí mniši, kteří v tom šeru těch laboratoří hledají tu konečnou pravdu s tím velkým P. Že prostě dobrý vědec přece nesmí být zlý člověk, nebo nemůže být zlý člověk. Přece to není možný, aby byl. Ale tento pohled je zřejmě přes příliš romantický. Pernkopf nám ukazuje, že to možné je a že do hlavy jednoho člověka se tady tohle všechno vejde. Takže pojďme teď na vědu a ideologii. Tady máme toho Starka a Lenarda. Oba jsou němečtí nobelisté. Oba mají Nobelovu cenu za fyziku. A oba jsou tedy ostrými kritiky Alberta Einsteina, vedou na něho útok zevnitř vědecké komunity a to tedy ne proto, že by měli jiná fakta nebo jiné hypotézy, ale protože Einstein je žid. A 10. května 1933 v tom rituální pálení knih, které možná znáte, kde promluví taky Josef Goebbels, tak jsou páleny nejenom knihy Bertolda Brechta, kde bychom to čekali třeba, nebo dalších, Remarka samozřejmě, ale také, Alberta Einsteina. Protože byl žid. Takže ano, příběh vyhazuje do povětří náš mýtus, že věda je izolována od hluboké iracionality a extrémismu. Uklidňující příběh, možná mýtus je špatné slovo. Já k tomu mám teda jednu takovou osobní věc a konec konců Jarda Jirák s námi byl loni v Auschwitz. Pro mě to je téma, které jaksi celoživotní, aniž bych nějak chtěl, tak 20 let, jednou nebo dvakrát za rok v tom Auschwitz jsem, protože jsme najednou na naší třetí lékařské fakultě pochopili, že v rámci výuky etiky prostě jsou informace, které jsme schopni předat našim studentům v těch seminárních místnostech nebo v těch velkých posluchárnách. A pak, že je druh informací, které nejsme schopni předat. Že je potřeba být na místě, je potřeba dodnes tam cítit jako určitou atmosféru, být tam, vidět to na vlastní oči a začít teda o tomhle takhle přemýšlet. Takže z těch 365 dní ten jeden chodím po Auschwitz a mám tady tyhle neúplně příjemné myšlenky už mnoho a mnoho let. Tady máme Josefa Goebbelse a tedy znovu ty útoky na Einsteina. Ty útoky, ta Einsteinova teorie, to je stejně jako ten kubismus, který úplně rozbíjí prostor, stejně jako ta atonální hudba, je to prostě všechno špatně a snaží se tady tyhle všichni lidi podkopat arijskou víru v absolutno.
židovský způsob dělání vědy, spřádání sítí abstraktních teorií a podobně. Židé totiž dělají vědu jinak než praví germáni. Takže z toho najednou plyne to poučení, přece to není tak, že by věda byla to svíce v temnotách. Najednou tady máme tolik různých vln a ideologií a tolik různých věcí, že se z toho člověku trochu zatočí hlava. Teďka příběh, který skončí v Auschwitz, byť za to pochopitelně Charles Darwin nemohl. Příběh eugeniky, která je pro mě zajímavá tím, že začíná jako vlastně obrovská vlna nadšení. Znovu jsme v tom 19. století, najednou jsme přišli na cosi fundamentálního v té přírodě. Uvidíte, že to všechno dává smysl, že to do sebe zapadá. Ups, a pak najednou to teda končí dost špatně v Auschwitz. Tak eugenika, že jo, EU praví dobrý, správný, euploidy je správný počet chromozomů, eugenika dobrý rod, eukaryontní buňka, ta, která má pravé, dobré karion, tedy jádro a podobně, euangelion, dobrá zpráva, radostné poselství, evangelium, etc., etc., etc. Tak, tady máme tedy Charlese Darwina a zase pro zopakování základní školy. Tak prostě v čem je ten Darwin tak jako objevný? Tak Darwin přichází, nebo to, čemu dneska říkáme darwinismus, to je vlastně pět myšlenek, které trošku spolu souvisí, ne úplně, ale hlavně bude důležitá ta pátá. Tak za prvé, druhy nejsou stále, ale mohou se v čase proměňovat a vyvíjet. Za druhé, všechny druhy jsou někde dole spojeny nějakým společným předkem. Za třetí, nový druh může vzniknout i dneska, teď třeba, u rostlin. Za čtvrté, evoluce postupuje gradualisticky pomocí malých krůčků. Obrovský omyl, no a to víme dneska. Musíme být milosrdní k Davidovi, to je 1859, jo, ta biologie byla úplně jinde. On si čte na Beagle ty principy geologie od Thomase Lyella a tam to tak je, ano, Evropa se vzdaluje od Ameriky, říkáme dneska rychlosti růstu nehtů a pokud nějaká síla působí dlouhou dobu, třeba Indie narazí do Asie, tak to by vrásní ty Himaláje. Evoluce taková to není. Najednou v 72. přichází Stephen Jay Gould a Niels Eldredge s tou teorií přerušovaných rovnovách a říkají, ten nový druh může vzniknout takhle během třeba velmi krátké doby i u živočichů a pak může být nějaké v tom období té stáze, kdy se vlastně jako neděje nic, kdy ten klíč prostě pasuje do toho zámku, zámek se nemění a tak ten druh moc jako nemá, proč by se vyvíjel. Já nejsem odborník na trilobity, já nepoznám trilobita kambrijského od permského, odborník samozřejmě ano, 300 milionů let se nic nedělo. Prostě pro mě to je trilobit. Jako nějaké změny byly, ale ne nějaké zásadní. Jo? Takže to je tady Darwin. A za páté a především mechanismem, motorem evoluce je natural selection. Toto je ta myšlenka. 1809 se Darwin narodí a to má Jan Křtitel Lamarck už tu knížku filozofie zoologie, kde říká, že evoluce existuje. Ale Darwin tomu dává to, že trefil ten mechanismus. Jaroslav Flegr dneska říká, pozor na to slovo natural selection, navrhuje to překládat přirozený výběr, který má dvě součásti, sexuální výběr, sexual selection, a znovu natural selection, tedy jako přírodní výběr. Tyhle dva výběry, jak známo, mohou jít proti sobě. Učebnicový příklad, jsem-li jelen, tak potřebuji pomocí přírodního výběru utéct té smečce vlků, abych přežil, avšak, abych mohl předat svoje geny, potřebuji to paroží, kterými porazím ty svoje soupeře, ty svoje soky, porazím je, předám jim svoje geny a tak dále. Pak mi zase pronásledují ti vlci a asi nejhorší věc, kterou můžete mít na hlavě, když vás pronásledují vlci, tak jsou teda ty parohy zrovna. Takže přírodní výběr a sexuální výběr můžou být někdy hodně proti sobě. No jo, no tak dobře, tak to je dobrý. Silní vyhrávají, slabí prohrávají. A toto je bratranec Charlese, Francis Galton, který v roce 1863 má ten slavný termín nature and nurture, dneska je jistě považován za překonaný, ale zase je to 1863 a o 20 let později, 1883, má ten termín eugenika a ono to najednou vlastně dává jako obrovský smysl. Najednou, já věřím, že kdybych žil v tom 19. století, tak budu stejně nadšený, jak byl Galton. Galton byl vášnivý statistik a matematik. Všechno se snažil matematizovat. Dneska ty
jsou někdy až jako úsměvné. Byl to Galton, který zavedl otisky prstů do práce policie. To byl Bertrand Charlesa Darwina. Dělal si mapu krásy Velké Británie, to by dneska neprošlo. Tak to ani neříkám našim zahraničním studentům, jo, protože bych se někoho nedotkl, ale takhle ty tohle. Tady by Galton měl spoustu práce, protože by si tady vzal deníček a tuštičku a pozoroval by, a pak to publikoval v Natureu. Tak, jak se vždycky někdo tak jako vrtí nebo tak, a dělal si čárečky. Čím víc čáreček, tím horší řečník. Jo, když všichni byli tak jako stuhlí, tak dobrý řečník a tak. Takže dělal tady ty to vrtění. Jo. Přišel na to, což mě jako, já jsem katolický kněz, ne, tak to mě obzvlášť zaujalo, že modlitba nefunguje, protože předpokládal, že ty lodě, na kterých budou třeba mniši, se budou potápit méně často, než třeba lodě, na kterých budou prostitutky. A zjistil, že to nefunguje, že to se potápí úplně stejně často. Dobře, tak jistě, že jo, nebo že církevní hodnostáři, u kterých předpokládal, že mají jako blížší kontakt s absolutnem, tak se dožijí pravděpodobně vyššího věku. Taky ne. Tak, To neprošlo. No a potom ale najednou jsou ty věci, které vlastně najednou dávají smysl. Tak jo, tak máme tady to šlechtění. V 1883 ještě nikdo nevěděl, co se předává a jak. To věděl jeden člověk na světě. Jo, nějaký si augustiniánský mnich, který si tam někde den co den dělá ty svoje experimenty, použil asi 28 tisíc rostlinek hrachu, pravděpodobně není schopen vysvětlit nikomu, co dělá a proč, jde za svojí hvězdou a je jediný na světě, který tomu to rozumí. Nikdo nevěděl, co se dědí, jak se to dědí, ale všichni věděli, že to existuje. Ta myšlenka je nádherně prostá. Tady máte toho divokého pratura, tady máte tu krávu, kterou chcete. Tady máte nějakého divokého kance, tady máte to domácí prase. Tady máte toho jakéhosi prakoně a tady máte toho arabského plnokrevníka. Tady máte ty lidi, kteří sedí v Aule filozofické fakulty v Praze a tady tři tečky. Jaké velekněze pokroku bychom mohli za pár generací vychovat, jaké génie oproti párijským psům východních měst. Jestli takhle dokážeme vyšlechtit prase, krávu, koně nebo psa, no tak to by teda bylo, abychom nedokázali takhle vyšlechtit člověka. To přece dává smysl. Udělejme nějaká moudře vybraná manželství a dělejme to pár generací a teď uvidíme, kdo z koho. Jestli to funguje u koně, jestli to funguje u psa, jestli to funguje u jakéhokoliv zvířete, to musí fungovat i u člověka. To přece dává smysl. Takže Galton říká, nejlepší to mají německé univerzity, kde si dneska taky je to sporný tady tohle říct, kde ti staří profesoři berou svoje doktorantky a Galton je nadšený. Jo, ano, ty dobré geny teďka půjdou dál a dál a dál a dál a dál. A vzniká eugenika u člověka, jo, pozornou selekcí a neustálým křížením obdržíte koně nebo psy s obzvláště dobrými schopnostmi, no tak je podobně proveditelné vyprodukovat vysoce obdařené rasy lidí moudře provedenými manželstvími v průběhu několika následných generací. To dává smysl. Proč ne? Jo? A tak necháme tady ještě Geltna. Takže to přece všechno tady takhle krásně jde. Pojďme to udělat i u lidí, protože. A jeden omyl, na který chci přece jenom poukázat, tady jsou taky mladí lidi, to Nature a Nurture si Galton představuje zhruba tak jako tady tuhle aulu. Máte tady nějaké geny, je tady nějaké prostředí a můžete to svojí pílí naplnit zhruba až po ten strop a dál už to nejde. Prostě geny mě určují, jak moc budu inteligentní, můžu tomu nějak sám pomoci, ale vliv prostředí známe, třeba hnojené květiny nebo bonzaje nebo podobně a tak. Toto je jeden z jeho žáků, to už bychom takhle, nebo Galton by to asi takhle neřekl, který říká, všechno už je zdrátované v zygotě, v té první buňce. Jestli budete chytří nebo hloupí, géniové nebo lidi, kterým by bylo dáno, to už je v té zygotě. A učitelé ani rodiče už s tím neudělají vůbec nic. A dneska si myslíme, že to je obrovský omyl, což je zajímavé i, řekněme, eticky nebo tak, že dneska si spíš představují geny, které mám, nebo geny, které máte, jako baseballové hřiště.
Ano, nějaké mantinely jsou, ale jdete dál a dál a dál a dál a dál. Britský rabin Jonathan Sacks říká velmi hezky v jedné knížce, no ti, kteří se stanou velkými, nech to jste vy, tak nejsou ani chytřejší, ani hloupější, ani víc nadaní, ani méně nadaní, ale jeden rozdíl tady je, oni se cítí pozvání k tomu, aby byli velcí. To stačí. Jo, ptal jsem se jednoho našeho asi nejlepšího varhaního improvizátora, proč to jméno neříct, Jaroslava Tůmy, ti jeho nejlepší studenti, které učí, kolik se mu říká, kolik tak jako je ten talent a kolik ten drill, jestli to je třeba 60, 40, 70, 30, říkal, to je špatně položená otázka. Čím víc cvičíš, tím máš víc nápadů. Čím máš víc nápadů, tím jistě to baví cvičit. A takhle to jde po spirále dál a dál a dál. Nedá se říct, co je co. Nedá se říct, jak to funguje. Takže buďte pozváni k velikosti. Eugenika, to je self-direction of human evolution. Představme si to obrovské nadšení té druhé půlky 19. století. Konečně jsme pochopili, jak to funguje v přírodě a to, co dělala příroda tolik a tolik tisíciletí slepě, systémem pokus omyl, tak pojďme teď udělat pomocí lidského rozumu. Teď dáme směr svému vlastnímu vývoji. Teď konečně si ukážeme, co z člověka může vzniknout. Dneska ta debata je velmi, velmi aktuální, protože přesně tohle se dneska říká o CRISPRech. No, konečně uděláme toho člověka podle našeho přání. CRISPR nepotřebujete k tomu, aby se člověka křížili, tam to uděláte za jednu generaci. Takže samořízení lidské evoluce a pojďme na to. Jenomže se ukázalo, že pozitivní eugenika moc nefungovala. Podpořování, podpora těch dobrých, aby se rozmnožovali, selhala. Zajímavá otázka taky bylo, kdo jsou ti dobří, kdo jsou ti špatní. Můžeme být naprosto klidní, dobří jsme my. Protože dobří jsme my, protože sedíme tady v aule a zajímáme se, studujeme, posloucháme, přemýšlíme, možná nesouhlasíme a tak dále a jsme taky bohatí a mocní a definujeme to tautologicky. No to kdybychom, určitě musíme mít dobré geny, protože kdybychom neměli dobré geny, tak nebudeme bohatí a mocní, pochopitelně. A nebudeme zvídaví. Naopak, kriminálníci a prostitutky jsou feeble-minded. Proč? No, protože jsou to kriminálníci a prostitutky. Kdyby měli dobré geny, tak tady budou sedět. Mají špatné geny, tak proto jsou kriminálníci a prostitutky. Takže ta čára je jasná, že ty dobré nás se rozmnožovat moc nedařilo nikdy. No a tak přichází druhý nápad, tak zkusme aspoň eliminovat ty nevhodné. A tady zase ta myšlenka je lehce darwinovská a tohle přece dělají naši studenti a co naši studenti, potom naši absolventi. K nám do FNKV se stahují lidé ze všech stran, no a stahují se tam lidé, které něco bolí, kteří mají krona nebo si zlomili ruku nebo podobně. Lidé, které by přírodní výběr jinak vymítil, my je znovu vracíme do rozmnožovacího oběhu a oni předávají dál svoje geny. To znamená, ta myšlenka je velmi jednoduchá. V přírodním výběru to takhle dělá ta sama příroda, ta loví ty slabé a podobně. Each for himself and they will take the hindermost. Jo, každý pro sebe čertvem posledního. Ale tady v té naší společnosti to takto nefunguje. Musíme něco udělat rychle, masivně a široce, jinak ten genofond lidské populace bude úplně spirálou k zemi. Přece všechno to, co dělají ti naši lékaři, teď to jde přece naprosto proti přirozenému výběru. Přichází tady ty první tři nápady, a to jsou prosím pěkně britské nápady druhé půlky 19. století. Hitler je všechny použije a Hitler vymyslí ten třetí. Tak první nápad je segregace. Prosíme, dejme ty mentálně nemocné, ty feeble-minded, dejme někam za provázek. To můžete nazvat klášter nebo vězení, to je jedno, ať nekontaminují tu lidskou rasu, dejme někam pryč. A nebo sterilizace. To taky se říkalo, podívejte, když bude válka, tak ti naši nejlepší chlapci půjdou na frontu. A my po nich budeme chtít, aby možná položili oběť nejvyšší. Svůj život. My o těch mentálně nemocných nechceme, aby položili oběť nejvyšší, ale chceme, aby taky určitou oběť položili. Tím, že je sterilizujeme, tak se nebudeme starat o jejich děti. To by dávalo smysl. No a Hitler to, jak uvidíme, otočí ještě o tu jednu otáčku dál. Takže pouze zdravé símě musí být vyseto. Check the seeds of hereditary disease and unfitness by eugenics. Toto je legrace. Někdo spočítal výskyt chlapecké jméno Evžen v USA. Dobře,
Eugen, dobrý rod. A toto je slide, který se hodí do této přednášky, protože najednou vidíte, kolik dobrých lidí. Najednou jsou propagátoři eugeniky, protože Auschwitz ještě je daleko. Najednou to všechno jako dává smysl. No ano, budeme to takhle dělat. G.B. Shaw, Churchill, další, Roosevelt píše, no tak ano, jednoho dne si to uvědomíme, že ti občané správného typu musí zanechat za sebou svoji krev a nesmíme dovolit pokračování linii občanů nesprávného typu. No to dává smysl, ne? Takhle. Jo? Takže o tomhle jsme už mluvili tady, toto jedinci s dobrými geny, to jsme my. A dobře, než se tady k této depresivní myšlence vrátíme, posléze uvidíme a možná si můžeme říct, proč ty závěry jsou mylné, ale to si řekneme za chviličku. Teďka trošičku vtípek. Tohle popisuje nejen ten Stephen Rose, ale taky Stephen Jay Gould, v té knižce vyšlo to i česky, On the Mismeasure of Man, kdy říká, tak jo, tak začaly ty testy IQ, Alfred Binet, Francouz je vymyslel, potom na Stanford University je vylepšili, budeme nějak měřit tu lidskou inteligenci, tak Stephen Rose tam říká legraci, tak ti autoři to vymysleli teda, takhle to dali do té posluchárny a zjistili, že dívky skórují lépe než kluci. Tak to je špatně všechno, ne? Tak jsme to špatně vymysleli ty testy, protože to není možný. Tak udělali novou variantu a bílé límečky skorovaly lépe než modré límečky. Akademici lépe než řemeslníci, tak jo, už jsou dobrý a už je můžeme použít. Jo? Tak jistě je otázka, co je objektivní výsledek. No a další z toho byla ta představa, že zavedená představa, to se tako vědělo, že tak to je, že lidé z východní Evropy a jižní Evropy jsou hloupější než lidé ze severní Evropy a západní Evropy. A najednou to mělo i politický dosah, protože všem těm zájemcům o imigraci do USA, tak se dávaly ty testy IQ a světe div se, východoevropané a jihoevropané byli hloupější než severoevropané a západoevropané a vykazovali tedy horší výsledky, takže všichni jako pokývali hlavou, no jasně. A dokonce 1924 prezident Coolidge měl ten svůj imigrační akt, který omezil příliv imigrantů z těchto dvou oblastí Evropy. Lehce matoucí bylo, že po několika letech, pokud se udělalo u stejného vzorku populace testy IQ, už to byl klasický Gauss, ta zvonovitá křivka, tak se říkal, to je nějak ten melting pot té Ameriky, to se nějak muselo tohle. No, Stephen Jay Gould říká, to řešení bylo velmi jednoduché. Testy byly v angličtině. To je celý. Jo? Takže ty testy odrazily znalost jazyka a nikoli v znalost inteligence. No, ale protože máte nějakou hypotézu o světě, faktor, která získáte, vám přesně podpoří tu vaši hypotézu, pokročíte rameny. Stejně Stephen Jay Gould tam říká jiný příklad, cituje práci, která byla očištěna v Natureu. Že se teda vědělo, že my bioloži jsme takový ti jako nejchytřejší, tak se to změřilo tím, že čím chytřejší člověk, tím větší mozek, čím větší mozek, tím větší lebka. Tak jsme někde v těch dávných dobách, tak zalepíte nějak očnice té lebky, nasypete do toho třeba broky nebo malý semínka a uděláte to u té kavkazské rasy, u té naší a pak u jiného kmene těch Native Americans, těch Indiánů a opravdu se zjistilo, že my máme větší mozky, tedy jsme chytřejší a tak, publikujete vyřešeno. Gould říkal, všichni věděli, jak to má vyjít, taky to vyšlo, taky to opublikovali a už nikoho nenapadlo, co by určitě napadlo nás dneska každého, přepočítat objemy lebek na objem těla nebo třeba na váhu těla, protože si vzali Indiány, kteří byli menších postav. A to už jako nikoho nenapadlo. Jo? Objektivní, absolutní výsledek byl to, že my máme větší mozky, no samozřejmě, protože máme taky větší těla, než zrovna ten kmen, který vybrali. Ale protože vaše fakta komunikují s vaší hypotézou, tak tohle. Pár jenom slajdů. Herbert Spencer umírá 1903, tak ten si toho chápe a ten říká, no tak to je úžasný. Tak tady máme teďka Charlesa Darwina a teď tady máme ten princip toho přirozeného výběru, tak tohle přece musíte to dělat tak, jak to dělá ta moudrá laskavá Mother Nature. Dělejte to, jednejte podle pravidel vaší laskavé přírody. To nám zní hezky, ne? Takže žádná sociální síť pro proletáře, raný bezuzný kapitalismus, silní vyhrávají, slabí prohrávají, dělejte to taky tak. Kolonialismus, imperialismus, kapitalismus, volné soutěže a tak dále. Dneska kritika. Na tohle buďme moc opatrní, ten termín nečelestik felesy má 3-6 různých významů, nechme to filozofům tady toto. Nás bude zajímat to, že chcete-li se nějak morálně inspirovat, tak čtěte třeba Aristotela.
ale asi bychom se neměli nutně inspirovat přírodou. Ono to zní hezky a často to člověk čte v časopisech, různé ekologické organizace a tak říkají, podívejte se na tu přírodu, jak to tam všechno je také moudré a laskavé a Jean-Jacques Rousseau má toho Noble Sauvage, to ušlechtilého divocha a tak dále, takže přece v přírodě se nemůžete chovat nějak špatně. Avšak v té přírodě těžko hledat morální vzory, protože tam nejsou. Prostě příroda je kapr, není ani asi laskavý, ani krutý. Jo, je tam krásný slavičí zpěv, jsou tam super západy slunce, jsou tam jaguáří stopy kolem stanu, je to opravdu jako moc hezký. Ale je tam taky AIDS, Ebola, strašlivé parazitismy, o kterých naštěstí teologové nic nevědí, strašlivé případy predace, bolesti a tak dále, vosička Ampulex kompresa, hrozné věci se dějí v přírodě. Koho si chcete vybrat? Lva, který zabíjí vlastní mláďata, anebo nějaký takový jako hezký příklad tohoto. March of the Penguins byl film, který překrásně, dokonce vyšlo potom pokračování. Pokud si vypnete zvuk, tak ten film je opravdu jako velmi hezký a ten film sleduje rozmnožovací proces těch našich antarktických Apteronites forsterii, těch velkých tučňáků císařských, kteří, aby se vyhnuli predaci, tak vlastně to jediné vejce kladou skoro u jižního pólu, kde je minus 40 a tma tam a vychřice, tam žádný predátor jako nemá šanci, ty skuj, prostě tam se nikdo nedostane. A teďka monogámie, jdou oba manželé až na to místo, ona snese obrovské vejce, on si ho dá na nohy, takhle ho překryje tou kožní řasou, obětavě stojí, ona mezi tím jde, tuším, 14 dní k moři, tam se nažere krylu a rybek, jde se 14 dní zpátky, převezme vejce, pak zase ten manžel jde, jako druhý pochopitelně, k tomu moři tam se nají, vrátí se, potom už se to mládě vylíhne a než se k ním dostanou k tomu v moři, tak to mládě už je tak velké, že už třeba uteče těm predátorům a podobně. Krásný příklad monogámie, manželské věrnosti, obětavosti a hezkého vztahu k dětem. Konzervativní Američani byli velmi spokojeni. Když ten film vznikl, tak jsem si dal do Google March of the Penguins a Christianity a tenkrát za dřevní doby internet, prostě obrovské množství odkazů a pak jako, jo, tak je to krásný. Tenhle film velmi vášnivě podporuje tradiční normy, jako je monogámie, oběť a vychovávání dětí. Moje otázka jedovatá je, jestli bych svoji manželskou strategii měl založit na příkladu jako tučňáka. Jo, jestli to je správná myšlenka, že by vzorem pro moji manželskou strategii jako měl být tučňák. Jo? No možná ne. Jo? Možná opravdu ne. Nebo by to měla být gorila, kde ten sameček, jo, oni zase mají polygámii, no tak on tam, že jo, přijde, přepere toho starého samce, toho vyžene a ten umře. No a teďka ten sameček, pokud tam jsou malá mláďata, tak je vyvraždí. To je hrozný, náš docela blízký příbuzný. No, proč je vyvraždí? Ta teorie mluví tak, že říká, ve chvilce, kdy přeperete toho stávajícího samce a vypudíte ho, tak vám takhle začne se odsypávat v těch hodinách čas. Vy musíte co nejrychleji oplodnit ty samičky, co nejrychleji, aby oni měli mláďata a pak už vám zbývá jenom se modlit za to, abyste vydrželi tak dlouho, než vás vyžene nějaký jiný mladý samec, agresivní, že ty vaše mláďata už budou trošku větší. No, a když se vám to nepodaří, no tak nemáte šanci. Kdo teda má být příkladem strategie pro manželství? Gorila nebo šimpanz, který je zcela promiskuitní, anebo teda to má být tučňák, nebo kdo to má být? Jak to teda je? A nebo nikdo? No, takže tak, no, Nietzsche, že jo, tak v Nietzsche najdete všechno, to říkají ti Nietzscheologové, že tam, když se dobře podíváte, tak jsou to doly, ve kterých se dá vykopat naprosto každý druh rudy, ale slabí a nezdařenci, ať zhynou, toť první příkaz naší lásky k lidem, tak to už jako by člověk někde slyšel. Jo, slabí a nezdařenci, ať zhynou, toť první příkaz naší lásky k lidem. No a teď ta myšlenka, kterou bych chtěla, aby byla ta jedna z těch myšlenek, kterou bychom si třeba odnesli. A to je myšlenka ta, že kdyby Auschwitz udělal nějaký divoký kmen z neznámých končin země, tak by to bylo strašné, ale pochopitelné. A tak to nebylo.
To byl jeden z nejkulturnějších národů světa, národ nobelistů, národ Beethovena, národ malíře Kaspara Davida Friedricha, národ jistě Wagnera, národ Goetheho, národ tolikati malířů, muzikantů, filozofů, a Adorno se pak po válce ptá naprosto právem, kde byla věda a kde bylo náboženství, že se nestali záklopkou pro to, co se stalo. Jak je možné, že ten jeden z nejkulturnějších národů Evropy tady tohle udělal? Tady máme klasické propagandistické plakáty. Vidíte tady vlevo toho zdatného tady řemeslníka, který tam nese na svých ramenou doslova tady ty to proletáře, a kdo ví, ten bude mentálně nemocný. A vpravo je už klasický eugenický plakát. Na tom si můžeme taky říct, proč je současná eugenika špatně. Vidíte tam tady ty, řekněme, intelektuály, ty mají ty dvě děti, a ty proletáře, tak ty mají čtyři děti, a uvidíte, co se stane matematicky za tři generace. Prostě ti hloupí lidé nás absolutně převálcují. Tak, co je na tom špatně? No tak asi úplně všechno. Jo? Tak zaprvé, kolik těch géniů, naprostých géniů, pochází Antonín Dvořák, syn řezníka, Nelahozeves, syn řezníka, špatného řezníka, protože se věnovali hudbě. Ale Antonín Dvořák, jako to nebyl žádný intelektuál, takhle najednou. Jistě, že Stephen Hawking to dostal potom až jako mladý muž, ale jeden z těch nejbrilantnějších myslitelů té současné fyziky, no tak amyotrofická laterální skleróza. Jo? Tak co by se s ním stalo v té době? Jo, najednou, ano, nedostal Nobelovu cenu, protože ten jeho objev ve fyzice černých děr je těžko testovatelný, ale i co týče literatury, no tak napsal ta Brief History of Time, to je nejprodávanější vědecko-popularizační kniha 20. století, desítky milionů kusů, takže co týče i financí anebo vyhlasu, tak skóroval mnohem lépe než já. Proč to nepřiznat, jo? Takže no ale je to chlapík jako na vozíčku, jo? Takže co by se s ním stalo tehdy? Jo, to se přece nedá takhle říct, že Dobžanský to říká správně, Teodosius, že ty největší problémy lidstva nebyly způsobeny lidmi s inferiorními geny, ale právě těmi geneticky zdravými. Takže celá tady ta představa, že jsou ti hloupí a chytří, my to učíme teda v lékařské etice, to je taky z toho Hastings centra, kdy je napřed učíme teda, nebo tak to víme všichni, že dneska fakt jako každý člověk má svoji jakousi důstojnost a nějakou hodnotu, a že jakmile začnete rozdělovat, tak takhle třeba, tak to dopadne velmi, velmi, velmi zle. Tak ten vtípek nebo hořký povzdech říká, lidstvo lze rozdělit na dvě velké skupiny. Ta první si myslí, že lidstvo lze rozdělit na dvě velké skupiny. Ta druhá si myslí, že ne. Jo? A toto je základ té kritiky moderní eugeniky. Pak taky opravdu je to má být jako inteligence. Jako nepochybuji o tom, tak Robert Mugabe má 10 čestných doktorátů, nepochybuji o velké inteligenci lidí, jako byl třeba plukovník Kadáfi, nebo jako byl Saddam Hussein, a nakonec jako je třeba Vladimír Putin a asi třeba i Lukašenka. To určitě jako nejsou hloupí lidé, a nevím, jestli by v šachové partii, možná se mýlí, možná matku Terezu podceňují, ale možná by porazili v šachové partii, a najednou filozof vám řekne, no jo, inteligence je schopnost třeba řešit nějaké úkoly, třeba matematické, moudrost spočívá v něčem úplně jiné, tu inteligenci dá do nějakým směrem, který třeba je dobrý. Na moudrost pravděpodobně geny neexistují. Jo? Takže co teda vlastně chceme od té moderní eugeniky? A tak, jak jsme to říkali naivně u Geltna, ano, když chcete koně na rychlost, máte jeden cíl, co nejrychlejšího koně. Když chcete psa na psí závody, cíl nejrychlejší pes, krávu na mléko, vepře na maso. A na co chcete šlechtit člověka? A Hans Jona se ptá, a co je lepší, chladný rozum anebo vřelé srdce? Jo? Není ta krása náhodou v tom, že každý z nás jsme odlišní a že ty odlišnosti nejdou porovnávat? Dneska večer si možná pustím Beethovena, zítra Mozarta, ale nevím, který z nich je lepší. Tyto slovo vůbec nemá smysl. Nevím, jestli je lepší český kubismus nebo francouzský impresionismus. To srovnávám nesrovnatelné.
Jo? Nemohu srovnávat lidi. Můžu srovnávat atlety v běhu na 60 metrů, to jde. Ale takhle, všichni víte, že i to školní známkování, taky se mi rozvádí rodiče zrovna tak dále. Jsem to mnohem hůř než třeba spolužák, který má optimální podmínky. To přece takhle nemůžeme lidi srovnávat. Chtěli bychom opravdu mít ten jeden cíl, jako ti koně nebo jako ti psi, no tak co kdybychom měli tady samé, já nevím, Jardy Jágry, nechci být vtipný, jo? Tak přece to by nebyla republika, kterou bychom chtěli. Pro každého z nás ta krása je v jinakosti. Na té louce těch květin nemůžu říct, která je nejhezčí. A pohádky, pravda, mají hluboký postřeh. Vždycky, když se kladly otázky zrcadlu, pak se míchaly jedy. To nemůže jinak dopadnout. Jo? To pochopení, to, že každý z nás je jiný, každý z nás je odlišný, každý z nás tu krásu nese někde jinde. Takže toto je omyl tohoto propagandistického obrázku. No ale teď jsou ty citáty, které jsou hrozné. Ano, tak každý sedlák ví, že musí křížit ty nejsilnější kusy toho skotu. Tak to pojďme udělat i u lidí přece. Úkolem je zachránit lidi před tím, aby je přerostl plevel. To zní hezky. Adolf Hitler byl ve své době obdivován jako první politik, který se nebál závěry aplikované biologie použít do politiky. Že prozíravý člověk, který takhle do toho jde, Lifton vzpomíná ten termín biokracie, poslání německého lidu na zemi, zhromáždění uchování nejcennějších zásob základních rasových prvků. A Konrad Lorenz, takto vysoký člen NSDAP, pokud si vzpomínám, tak říká ano, tak lidé musí tu věc vzít na sebe a prostě musí nějak rozmnožovat ty vhodné. No a teď Německo mezi válkami. Teď to je hrozný, ti naši nejlepší chlapci našli smrt na frontě. A kdo přežil? Marodéři, dezertéři a zápecníci, peciválové. A tihle se mají tady rozmnožovat, teď to je hrozný tady toto. Jo? A nemůžeme dopustit to, aby příště ti naši nejlepší krváceli proto, aby ti mentálně nemocní měli existenci v ústavu pro choromyslné. A pak přichází to Leben z Unvertesleben, jenom to takhle přeskočme. Všechno je pochopitelně v naprostém souladu s lékařskou etikou, to je velmi jednoduchý. A přijde nový věk, ve kterém z pozice vyšší morálky nebudeme dbát zbytnělého konceptu lidskosti a přecenění života jako takového. Jo? A přichází zvláštní věc, o které, kterou jako nechci o tom mluvit v této přednášce, už ještě budu dívat na hodinky, kdy tohle nedokázal vysvětlit ani Josef Goebbels. On dokázal velmi lehce vysvětlit, že prostě židé lidé nejsou, že lidé vlastně jsou jiní, avšak u těch mentálně nemocných to nešlo, protože to byli čistokrevní Němci, pochopitelně. Tady vám nepomůže ani nejsilnější ideologie, ale přece jenom pro tyto lidi uznejte, není místo v té budoucí celosvětové třetí říši. Takže přátelé Němci, jsou to i naše peníze a je to z téhle fotografie. Tento silný a zdravý, dneska bychom řekli nurse, zdravotník, je zde jen proto, aby se staral o tohoto nebezpečného šílence. Neměli bychom se stydět, etc. Jo? Takže život nehodný života a jsou vybíjeny mentálně nemocné děti, pak mentálně nemocní dospělí a jistě pak to půjde i do Auschwitz. Jo? A tam tedy najednou o tomhle člověk přemýšlí a to poselství, které si naši studenti jak si odnášejí, tak je přesně tady toto. Ano, strašné pomyšlení, že kdybych se narodil o těch 80 let třeba dřív, tak bych byl jeden z těch obětí. Hrozný. Ale v druhé půlce té expozice máte úplně jiný příběh, strašné pomyšlení, kdyby žil možná před 100 lety a možná o 100 kilometrů směrem na západ, byl bych jeden z těch, kdo to dělali. My bychom řekli, to přece ne, já bych to přece určitě nebyl. A všechno to, co víme o lidech, kteří to dělali, tak není to, že by to byli sadisti, maniaci.
lidé jiné patologické existence, jiné skupiny lidí. To byli přesně takový lidi, jako byl Pernkopf, přesně takový lidi, jako byl Hans Eppinger, přesně takový lidi, jako byl dvojnásobný doktor, doktor filozofie, doktor medicíny, Josef Mengele. Lidé, kteří, kdyby nebyla válka, tak jejich portréty pravděpodobně zdobí auly různých lékařských fakult po světě. Toto je to poselství, že člověk najednou se nakloní do té propasti a zjistí, že se dívá do vlastního obrazu. Ne to, že bych mohl být tou obětí, ale byl bych skutečně si jistý, že bych nemohl být jedním z těch, kdo to dělali. No, po válce se říkalo, to je hrozné, že to tady tenhle národ udělal. Ale velmi rychle ta otázka se překlopila. Začali jsme se ptát, existuje vůbec na světě nějaký národ, který by toho nebyl schopen? Najednou už se netroufáme vyloučit dřív nepředstavitelné. A tady teda ta konference ve Vanze, kde se rozhoduje o konečném řešení. Mimochodem tady byly opravdu i všechny ty tři kroky. Segregace napřed do Polska, potom na Sibiř, to byl ten pakt ještě Ribbentrop-Molotov, ale pak víte, co se stalo, takže Sibiř se škrtla jako místo vývozu židovského živlu. Pak byl Madagaskar, tam už se operovalo britské loďstvo, tak se zkoušely sterilizace, a to uvidíme Hanse Schumana na bloku 10 a taky toho Karla Kloberka a uvažovalo se, že by se takhle sterilizovalo židovské obyvatelstva, no a pak se šlo do genocidy, do toho třetího. Jo? Protože musíme tu naši dobrou rasu, musíme nějak podnítit. Tady máme některé ty příklady. V svědectví Eliho Wieslea, který říká, on se tam dostal jako chlapec a přežil, pak dostal Nobelovu cenu za mír, napsal návrat do Sighetu a Lanvi a všechny tady tyhle věci. Wiesel říkal, já jsem Mengeleho potkal a ten můj první dojem byl, že je to hezky oblečený člověk s obrovskou slovní zásobou, mluvil vždycky velmi tiše, jaksi laskavě a měl obrovský zájem o dvojčata. My dneska víme proč. Meteorologicky to nemá chybu. Jedno dvojče nainfikujete nějakou nemocí, druhé necháte být, počase zabijete oba, máte, protože geny jsou stejné, tak můžete udělat pitvu a podívat se, co ta nemoc způsobila s tělem jednoho toho dvojčete. Dneska je trapný o tom mluvit. A nechci o tom mluvit, protože nechce se mě o tom vůbec mluvit. A Elie Wiesel vzpomíná, ano, jednou ty dvojčata osobně doprovázel až do plynové komory. Doktor filozofie, doktor medicíny. No, o té konference v Vanze ve dnu 42 existuje hraný dokument, který je ke stažení. Ta konference trvala 90 minut, což je doba této přednášky, a přes 50% účastníků té konference byli doktoři. Buď doktoři medicíny, anebo doktoři filozofie. Tak to je Mengele. Jo? Pak je tady ten Karl Kloberg. Já se snažím se vždycky dívat do těch tváří těch lidí, jestli bych poznal, když třeba jsou někde na internetu, jo, nějak, že někdo byl odsouzen třeba mě zajímají ty tváře a já bych to nepoznal. Já bych nepoznal, že ten člověk třeba udělal takovou nějakou věc a tady u toho Kloberka bych to taky nepoznal. Celý ten jeho životopis stojí za zmínku, asi 150 cm tedy velký. Vojáci mohli říkat, to my jsme plnili rozkazy. Ale u těch vojáků, to tam jako vidíte, všechno to, co o nich víme, je, že si četli odpoledne Rilkeho, pak si zahráli na piano Bacha, ráno šli do práce do Auschwitz. Že to jako takhle, že to jako bylo. Kloberg si dal sám výzkumný úkol, jak vysterilizovat za co nejkratší dobu s co nejmenším množstvím personálu, co největší počet žen, aby to bylo co nejrychlejší, co nejlacnější. A zkoušel kde co, vždycky tu kohortu potom posílal do plynové komory. A nakonec si stěžuje v dopise, že selhal, že nejlepší je chirurgie, že nepřišel na nic jiného. Jo? Ups, píše Himmlerovi. Takhle, kdyby ho potkal na ulici, no tak... Jo, takový chlapík, no tak strejda takovej, jo. No a ten jeho konec Kloberga byl velmi pozoruhodný. On potom po válce zmizel, jen proto, aby se potom objevil v německých novinách inzerát, že hledá stenotypistku se všemi svými tituly. A stenotypistku na to, aby mu zapisoval výsledky experimentu. Přeživší se rozpomněli, uvědomili policii, a policie ho zatkla a on umírá přirozenou smrtí v rámci přípravy svého procesu. Tedy člověk, který neměl ani takovou reflexi jako Mengele, který třeba utekl, aspoň do té Argentiny. Kloberg prostě ne.
Jo? Jakoby těch 6 let toho života bylo vystřiženo. Wiesel potom velmi hořce vzpomíná, Schumann zkoušel sterilizaci pomocí rentgenových paprsků. Neúspěšně taky, nebo v úzovkách. Jo? Máme je tady oba na tom bloku 10, ten maličký s brejličkami, to je Kloberg, a ten, co stojí zády k námi, to je Horst Schumann. Elie Wiesel říká, no teprve, když chytili Eichmanna v Argentině, Mossad, a přivezli ho zpátky, byl to ten jediný rozsudek smrti v dějinách státu Izrael, tak se pozornost světové veřejnosti znovu obrátila na to, co se dělo v Auschwitz, a zjistilo se ke vší hrůze, že jména těch lékařů jsou dohledat v tehdejších žlutých stránkách. Těch 6 let vezmete v toho života, vystřihnete a řeknete, dobrý, to se nestalo. Skončila válka, vracíme se do svých ordinací, zase děláme ty praktiky a jedeme dál, jako by se nechumelilo. William Golding potom dostane Nobelovu cenu za Lord of the Flies, kde je to ten příběh, kde skupina chlapců ztroskotá na nějakém tichomorském ostrově, zuří obrovská třetí světová válka a ti kluci si řeknou, tak to je super, teďka budeme mít fakt 2 roky prázdniny, tady spousta toho ovoce a tak, teď se budeme mít dobře. A nakonec tam vzniknou ty klany a skoro se sežerou a začnou se zabíjet. A začne to tím, že ten jeden z těch hlavních hrdinů takhle si háže ty kamínky do toho moře a snaží se, aby netrefil toho malého caparta. A pak si řekne, tak já ho trefím. Kdo mi v tom vlastně může zabránit? Jo? Kdo vlastně je nade mnou, aby mi v tom zabránil? Jo? Himmler jednou říká v jednom rozhovoru, a proč vlastně bychom jako my, nacisté, měli dodržovat smlouvy, které jsou pro nás nevýhodné? Teď jsme nejsilnější. Proč vlastně bychom měli dodržovat nějaké smlouvy? Jo? A pak z toho Golding teda rozehraje tu svoji knížku a končí to tím, že teda oni, když jsou v nejhorší řeži, tak tam přijde ten nažalený britský důstojník, zachrání je a odveze je do stejného příběhu, který ovšem je celoplanetární. Tak toto je ta otázka. Najednou těch 6 let vám někdo řekne, tady máte koncentrační tábor, dostanete si z toho, které lidi chcete a dělejte si svoji práci, experimentujte. Můžete všechno. A oni to dělali. Jo? Odpověď potom, jak se to mohlo udělat, velmi jednoduchá. Znovu ty 2 skupiny lidí, no to je jednoduché, no to je, jak když operujete appendix. A Židé jsou appendixem na těle světa. Jo? Pokud přemluvíme sami sebe, že ta druhá polovina lidí lidmi nejsou, tak nás nezachrání žádný etický systém na světě. Všechny etické systémy uvažují o tom, že jsme lidé, že jsme nějaké, jo, že máme nějakou důstojnost a podobně. Pokud v náboženských válkách přemluvíme sami sebe, že ti druzí jsou ti djauři nebo podobně, Islámský stát, pokud přemluvíme sami sebe, jak ve Rwandě, jsem studoval s Dorsey Rugambou ještě v Bruselu, že ti druzí, že to jsou ti Indienzi v jazyce Kenya Rwanda, nebo i Kafar, francouzsky Šváby, a že když je zabijete, uděláte službu lidstvu, nezachrání vás žádný etický systém na světě. To je velmi, velmi, velmi jednoduché. Tak jsem doktor a chci chránit život, ale Židé jsou appendixem na těle světa. Tady to máme. Tohle nechci ani jak říkat, jako možná si můžete přečíst toho pár nějakých těch věcí, ale tečka, prostě člověk, který umírá na nedostatek kyslíku. Dobře. Jo? Takže pak se říká, ano, tak jak teda ještě po Auschwitz můžu věřit? A ten Jonathan Sacks odpovídá velmi hezky, ano, v Auschwitz člověk ztratí víru. Nikoli v Boha, ale v člověka. Najednou si řekne, že prostě tohle jsme schopni udělat my. Tak, pojďme. Frankl, že jo, taky se ptá, kde byla ona pokřtěná Evropa, která byla po 60 generací vychovávána tím rabínem Nazareta k lásce. Jo? Takže vzkaz nejde o to, že se to mohlo stát nám, ale že jsme to mohli udělat my. Tehdy ta kniha ještě vycházela. Takže pojďme už od toho pryč, od strašných věcí. A poslední ještě 3 slajdy. Tady jenom si řekněme, ten vzkaz je takový, že to začalo vlastně velmi optimisticky. Darwin za to nemůže, ani Galton za to nemůže. Nikdo nebyl schopen toho dohlédnout. Ale najednou, jo, tak pojďme, eugenika, self-direction of human evolution, pojďme do toho, udělejme to. Jo? Konečně dejme té lidské rase nějaký drive. A nemusí to dopadnout úplně dobře. Poslední obrázky, ten Collegiate, to jsme objevili asi před 2 lety díky Mirkovi Obstarčikovi, našemu kamarádovi, šéfovi guidu z Auschwitz, malíř,
který prožil těch 5 let v různých koncentrácích, začal v Auschwitz tím prvním transportem ještě dávno před konečným řešením a nakonec tam teda přežil do konce roku 1944, pak různé deportace, v každém případě přežil. Nikdy o tom neřekl do své smrti v roce 2009 ani slovo. Tématu se vyhýbal, nikdy o tom nemluvil. Po 50 letech dostal stroke, dostal mozkovou mrtvici, ochrnula mu pravá polovina těla a lékař mu říká v rámci rehabilitace, aby se vrátil teda k procvičování pravé ruky, aby zkusil něco třeba kreslit nebo tak. A on začal. První veřejná výstava v roce 1995. Svým způsobem ty věci jsou ještě horší než celý Auschwitz nebo Birkenau a zase vzkaz pro naše studenty, byl by obrovský omyl, že příběh skončil 27. ledna 1945 osvobozením Auschwitz, že se vězni osprchovali, najedli a potřásli si rukama a šli žít dál svoje životy. Obrovský omyl. Ten Kolodžej o tom neřekl nikdy nikomu ani slovo, ale tohle potom z něho začalo vypadávat, tedy tyhle věci a až chorobně potom kreslil až do toho dne své smrti takovéhle věci. Je to ve věznici Harméže, asi 3 kilometry od Osvěnčimi, ta výstava k tomu. No a teďka teda aspoň nějaké poselství, které by mohlo být zbožné, tak vybírám tady toho Karla Jasperse. Kolik, Jardo, já jsem taky asi ve třetině přednášky, jo? Německý filozof, který se neposkvrnil, o kterém teda jako bylo, jo, na rozdíl od Heideggera a všech tady těch dalších, jo, tak Jaspers prošel docela dobře, měl židovskou manželku, nikdy se nerozvedl, slýchal, že ještě se chystal transport ještě v dubnu 45, nepotvrzené pověsti. V každém případě teda měl zákaz publikování, vyhodili ho z univerzity a Jaspers teďka, já to řeknu už jenom zkráceně, po válce napsal v roce 1946 otázku viny a teď si kladl otázku, která zase hodně koresponduje s Ukrajinou, teď se ptal, co jsme měli dělat. A uvidíme tam jeden citát, který se hodí do této přednášky, že ta německá mládež vlastně byla naprosto zděšena a říkala, teď my jsme tomu věřili. My jsme věřili, že takhle to je. Máme ještě teď právo nebo možnost věřit svému svědomí. My jsme tomu nacismu uvěřili. My jsme věřili, že jako Adolf Hitler, že, jako, že to je to správné. A co teďka s tím máme dělat? A Jasper potom odlišuje ty 4 pojmy vinným, z toho hodí, že s tou Ukrajinou. Kriminální vina, to jasné, poruším zákon, jdu do vězení. Politická vina, tak zvolím třeba nějakou politickou stranu, která potom bude nějak jednat. Nedělal jsem to já, ale nepřímo jsem to udělal já. Morální vina, no to je možná to, s čím chodí katolíci ke svátosti smíření, to je třeba to, že odpovím studentovi na mail. Jo, za to nejdu do vězení, ale není to ono. A pak říká, pak je tady ta vina metafyzická a Jaspers teďka o tom bude přemýšlet a říká, tak jo, tak ano, tak já jsem byl perzekvován, já jsem byl v hledáčku, to teda určitě ano, co jsme měli dělat víc? My jsme věděli, že ti lidé mizí, že jsou někam odváženi. My jsme věděli, že zpátky nepřišel nikdy ani dopis, ani pohlednice. My jsme tušili, že se děje něco strašného. My jsme s tím nesouhlasili. Ale dál jsme chodili do svých restaurací, dál jsme chodili do svých kaváren, dál jsme se stýkali a život šel dál. Co jsme měli dělat víc? Co tam mělo být? Takže on potom říká, ano, pomáhat druhému člověku máme z jednoho jediného důvodu. Ministr náš Lipavský měl teďka v září projev na půdě OSN a tam citoval Václava Havla a říká jeden jeho citát, lhostejnost k druhým může vyústit jediné. Lhostejnost druhým vůči nám. Což v kontextu, ve kterém to Václav Havel řekl, v kontextu, ve kterém to použil Jan Lipavský, absolutně dávalo smysl. Lhostejnost nám k druhým vyústí v jediné, lhostejnost druhým vůči nám, až to budeme potřebovat. Ale na jakési hlubší rovině, kdybychom pomáhali druhým jen proto, aby si nás okolí všimlo,
aby to viděla Evropa, kolik jsme přijali uprchlíků, aby ve správnou chvíli Evropa pomohla potom zase nám, kdyby v náboženském smyslu dělal dobré skutky, abych přišel po smrti do nebe, tak to je postoj kalkulujícího hráče. To není postoj člověka. To je postoj absolutně pragmatický. A Jasper to říká jasně, druhému máme pomáhat z jediného důvodu. Protože je. To je celý. Jo? I když nám to ti uprchlíci nikdy nevrátí. I když nám to nikdy nebudou mít čím splatit, i když u toho nebudou kameramani. I když u toho nebudou novináři, aby nás udělali krásnou reportáž. I když nebudu mít žlutý kvítek, že jsem přispěl, i když je to jistě dobrá, správná věc, tak prostě musíme pomáhat jen proto, že jsou. A tady toto je otázka etická. Jo? Obrázek je ilustrativní. Říká se, že etika začíná tou nenápadnou větou z Exodu, nepřidáš se k většině, páchá-li zlo. A Jasper se nás takhle ptá, byl bych schopen takhle zareagovat, že bych tu ruku nezvedl? A z toho vychází ta představa, ano, jsou věci, které jsou dobré, přestože je nedělá nikdo, a jsou věci, které jsou zlé, přestože je dělají všichni. Jistě druhá otázka bude, jak teda rozpoznat to dobro a zlo? Jak teda s tím pracovat? Jo? Takže dobrý, pojďme od toho pryč. Škoda, jo? Tak teď škoda. No a teďka teda konečně jsem tady, jo, Epur si Muove, tak aspoň toho Galileiho ještě tady a potom skoro, že ty vtípky už potom nezazní, ale to nevadí, to se potom můžete přečíst. Proces s Galileim 1633, ten zásadní, kde teda opravdu jako Galilei teda tak vyvázne, byl to spíš proces o to, co je důkazem pro co. Galilei měl snad zastánce, netroufám si říct přítele, v kardinálu Bellarmínem. Bellarmino je, myslím, že dokonce dneska svatořečený, který ovšem umírá 1621, který vůbec nemá problém s tím, co se točí kolem čeho. Ale Galileo říká, musíme se dívat jenom na to, co nám ukáže ten teleskop. Říká se, že to, co měl Galilei k dispozici, to bylo zhruba na úrovni divadelního kukátka. A objevil tím obrovské věci. A kardinál Bellarmín říká, no ano, to, co uvidíme, a pak ještě nějaké texty Bible. Otázka zněla, co je dokladem pro co. A abych zkrátil celý příběh, 1623 se Galileovi odlehlo, protože papežem byl zvolený jeho přítel Urban VIII a ten mu říká, píši, co chceš. A Galileo to opravdu napsal, žel, ty dialogy potom byly hodně čteny, takže to dopadlo dost špatně. A přesto, že Galilei měl mocné přátele, třeba toho opata Castelliho, který říká, dojde-li ke střetu mezi doslovnou výpovědí Bible a vědou, musí Bible ustoupit v jistotě rozumu. Tak to bychom dneska řekli, jo, tak to je, tak to nepomohlo. Byl odsouzen k domácímu vězení a tak dále a nakonec víme, jak to dopadlo. Jistě, že ty argumentace byly sporné, jistě, že ta ptolemajovská soustava v té době dávala lepší výsledky než koperníkovská. V každém případě v dlouhodobé perspektivě Galilei zvítězil, protože řekl, když chceme poznat svět, který je venku za oknem, tak používáme, prosím pěkně, observaci a experimenty. Tak, jak jsme si na začátku definovali vědu. A nikoli observaci, experimenty a Bibli. Observaci a experimenty. Jo? Takže otevřete-li písmo svaté, Bibli, neřešme otázky, kdy se to stalo, neřešme otázky, jak se to stalo, ale řešme otázku, co mám dělat, abych prožil zdařilý život. Ale pokud hledáte v Bibli fyzikální údaje, biologické údaje, a nebo třeba otázky, co týkají ekonomiky, národohospodářství a možná speciace, tak jste vedle. Jo? Takže to je tedy to. Kreacionismus, Genesis přeskočíme, kreacionismus je dneska hnutí v Americe docela silné, které říká, ne, věříte, že má Bible pravdu? No, křesťan odpoví, ano. Je tam napsané, že svět byl stvořený za 7 dní? Ano. Tak tady není prostor pro diskuzi. Není prostor pro debatu. Jestli věříte v Bibli, no tak potom ano, musím se rozejít se současnou vědou. No a co? Vědci jsou buď všichni na omylu, anebo
ví, jak to je, a je to ten gang domluvených mafiánů, kteří nám říkají nějaké věci, o kterých sami ví, že není pravda, ale my víme, jak to je, protože pro nás je Bible tou nejvyšší autoritou. Takže mají svoje časopisy, kteří se jim docela dobře. U nás kreacionismus je na ústupu, on nikdy tady nebyl silný. Jo? Tady nebudu říkat to jméno toho jednoho člověka, který ho propaguje a vždycky ho zvou do toho rozhlasu, aby tam byl ten oponent a zastánce, ale u nás teda se jim moc dobře nedaří. Jo? Petr Hájek, znáte, já z Opice nepocházím, z Institutu Václava Klause, to je dobrý, a jedni adventisté 7. dne, pokud jsem mohl zjistit, tak opravdu dosti odvážně teda říkají, ne, my věříme, že zdrojem informací o světě je Bible. V Americe teda 40% Američanů podle Gallupa zastává názor, že Bůh stvořil člověka ve stávající podobě před 10 000 lety. Trošku tam slyšíte toho Grigara s tím Vladimírem Bačou, si člověk říká, přece máme tolik křížových dokladů, geologie, molekulární biologie, všechno, paleontologie. Jak je možné, že jako tohle někoho nepřesvědčí? Jak je možné, že ne, že 40%, ale jak to, že jeden člověk, kterého to nepřesvědčí? Jak je tady toto vlastně vůbec možné? Jo? Druhá sekta, která vlastně je to s opačným znaménkem, proroci Boha, který neexistuje, taky evangelizační úsilí, distribuce literatury v zásadě si nemají co vyčítat, ale to je další věci. A teďka teda konečně místo přestávky, tak já už to řeknu jenom tak jako legraci. Já se moc omlouvám, že už to přetahuju, teda teď ještě jako měla být ta druhá část taková ta jako lepší, ale tak snad to nebylo špatné, když jsme mluvili o tom Auschwitz, ale tak jsem si říkal, místo přestávky, že si dáme tady toto, tak přece hledáme tu pravdu, tak jsme kreacionisti hledali tu pravdu v té Biblii, tak já jsem scout, ne? Tak já jsem zmaten, protože já jsem z Moravy, jsem z Brna, tak člověk přijde do metra a řeknu si, to jsou přece lži. Jo, protože tady se dívám na mapu Prahy, ale mapa jako Praha není obdélníková přece. Přece tahle mapa je úplně špatná. Ty zastávky přece nejsou takhle rovně, nejsou stejně od sebe a podobně. Autor, který tohle namaloval, tak je špatný. Tak je to lež na lež. Jo? Pro naše studenty už jsem to dlouho neřekl, protože už ta vlna je pryč. Jo? Tak ale to měl jsem kdysi dávno pro ně takovou jako bonusovou přednášku. Pán prstenů z pohledu zoologie obratlovců. A tam jako dokazuju, že to fakt jako ten Tolkienův ekosystém prostě nemohl fungovat. Jako z mnoha důvodů a tak. Jo, tak tady ten obrázek, co máte vlevo, tak jako proč nemůže existovat obr? No tak by to neustál, on by se zhroutil vlastní vahou, pokud by byl napříště prohovanou svalovinu. Jo, tak pokud tady to dole, tady ti mravenečci, to jsou, jak znáci vzpomínáte ze slavného filmu, to jsou jezdci na koních a oni nesahají tady těm potvorákům ani po kotníky. Teď to je ještě obrovský slonisko a teď ještě na sobou má tady ty koše s těmi lidmi. Jako, pokud to je vzduch a pokud to je příště prohovaná svalovina, tak fakt jako ne. Jo, to by ani to jako nemohlo by stát, to by prostě spadl. Jo, v moři, OK. Jo. Tady vlevo jsou tady ti nazgule, jaký to má rozpětí křídel, no tak dneska na tu příčně prohovanou svalovinu tak těch 25 kilo ten pták je, jo. Jinak jako to moc jako nejde. Ti pterodaktylové tam jako přemýšlíme o tom, jak to mohlo být velký, ale že by to sebou ještě na zádech tahlo tady toho chlapíka, jak víte, uvnitř nic není, tak to je dobrý, ale to prostě není možný, že by tady tohle se dostalo do vzduchu. Jo, a potom tady ty ekosystémy, kde jsou ti vrci. A proč třeba dneska neexistují smečky třeba, které mají stolvů, no tak protože ten ekosystém to neutáhne. Jo? Tak přece hledáme teďka tu pravdu spolu s těmi kreacionisty, tak já jsem poměrně často na těch promocích, ne? Protože Univerzita Karlova a tak, a teď tam visí ta tapisérie, kterou vidí všichni studenti, kteří promovali v Karolínu, jak tady Karel IV. Klečí a předává bulu o založení univerzity svatému Václavu. Aha. Tak svatý Václav 907 až myslím 935 nebo 929, nevíme. A Karel IV. 1317 až 1378 mám dojem. 1316, 1378. Jak je to možné? Jo? To jsou lži na lži. Jo, tak, no dobře, ale tak my najednou jako vnímáme tu pravdu v příběhu, ale ta pravda je na úplně jiné rovině. V Pánu prstenů je to legrace, protože tam je pravda úplně jinde. Tam je pravda třeba v tom, že stojí za to být na straně dobra, i když je skoro žádná šance, že to dobro vyhraje. Ale pořád to stojí za to. Tam ten Aragorn
přestože ví, že nemá šanci, tam tu, myslím, nějaká ta elfka, si ji vzít za ženu, věří tomu pořád. A ona tomu věří taky. Krásný. Jo? A další myšlenky, které tam jsou, tady to dává smysl. Tady to dává smysl taky pochopitelně. Jo? Pak to jsou ty obrázky. Jo? Tak jako já fakt se tomu, to zní už dneska jako legrace, ale a prostě to jsou ty videa, které už si nepustíme. To jsou prostě strašné věci tady toto. Protože tomu se neubráníte. Jo? Tak Indiana Jones a chrám zkázy, to bylo dávno, už dávno tomu. Ten děj se odehrává, tam ta jedna je ta scéna v hlubinách indického kláštera. Můžete se podívat potom na to videjko. A ten Indiana Jones tam skoro už ho tam to tam probodne nějaký ty a ta hlavní hrdinka to musí zastavit a ona strašně piští, protože jí lezou různý potvory po těle. S tím si Spielberg vyhrál. Já bych teda pištěl taky, protože po ní leze Acrocynus longimanus, což je docela jako známý, takový jako ikonický brouk, ovšem, který žije od Mexika po Uruguay. Jako najít tady tuhle věc, jako mi to přišlo teda vtipný docela, jako v tom indickém klášteře někde hluboko, já bych teda pištěl taky. Já bych, jo, to je raritní nález. Pak našim studentům zase, když jedeme do Auschwitz, tak pouštíme ty Všichni moji blízké, což je jako krásný film z 90. jako krásně herecky obsazený a všechno. A pak i toho Readera, toho přečítače, což je sice fikce, ale taky to vzbuzuje jako velké etické otázky. V obou těch filmech naprosto nemilosrdně ti filmaři, já to musím poslouchat každý rok, tam potom je ta scéna v tom přečítači, že ten hlavní hrdina svoji dceru vede na hrob nějaké té ženy, která byla důležitá v tom příběhu, fláky sněhu a pochopitelně slavík, jako, jo, tak tam dej Franto nějakého, jo, tak prostě ti slavíci se ozývají někde jinde, no, tak to nevadí, jo. Pak jsem teďka z těch modernějších, a to nechci dělat lekraci moc úplně, jo, ale byl jsem na té Světlonoci, to je přísný, to byl opravdu jako velice přísný film. První scéna, už o tom nebudu potom mluvit dál, se tam nechci, první scéna je ta, že ta hrdinka má péřovku a vychází do velké fatry, úplně, jako úplně nahoru, a je večer a bum, prostě cvrček polní. Jako to je úvodní scéna toho filmu. Jako, jo? Si člověk řekne, jako, tak to fakt jako, asi ne teda. Pak to teda pokračuje nějak ještě dobrý, no tak jako nevadí. Jo? Ale všichni víte, že o to vlastně nejde. Jo? Že tady i tou Titaniku taky by historik třeba říkal, bylo to trošku jinak všechno, ale my všichni víme, že podstatou toho sdělení je něco jiného. Tady třeba v tomhle filmu to, že láska je tak silná, dobrá a krásná věc, že stojí za to obětovat to svoje místo v tom záchranném člunu pro tu dívku mého srdce. Toto je myšlenka, kterou si odnáším. Takže znovu Genesis 1, no tak jasně, jo, tak ano. Odnáším si tu myšlenku, že autorem vesmíru je Bůh, svět je stvořený jako dobrý lomeno krásný a že zadáním člověka je být obrazem božím, ale kdo by hledal v těch řádcích nebo mezi řádky, že svět je starý 13,77 miliard let anebo třeba 10 tisíc let, je vedle. Že tohle nechtěl ten autor sdělit. To není tak těžké to objevit. Všechny tady tyhle filmy, které jsem zmínil, nesou nějakou svoji myšlenku. Ale pro pána krále to přece není dokument. Jo? Ano, všechny ty filmy mají nějakou myšlenku, o které třeba můžeme debatovat, ale to nejsou dokumentární přírodovědecké filmy. Jo? Takže je to třeba jistě legrace, ale vždycky, když čtu knížku nebo vidím film, tak hledám tu rovinu, na které ten autor se mnou chce debatovat. Jo? Jinak, kdybyste hledali tu pravdu s velkým písmenem, no tak pohádky hodíte do koše. Jo? Protože dět vševěd nemá přece vlasy ze zlata, ale z keratínu. Protein, ze kterého mám vlasy, nechty a třeba kopítka případně, ale nikdy ne ze zlata. Co to je za lež? No jo, ale pohádky mají úplně jinou pravdu. Že je třeba být poctivý, být chudý, než třeba být bohatý za cenu nějakého kompromisu. Takže i ta pravda tady je jistě na jiné rovině a my to musíme velmi pečlivě odlišit, co teda vlastně čteme. Jenom věci, které jenom abych se, druhá strana železné opony, no tak tady se taky nedařilo, jo, Lysenko, jo, jiný úder ideologie, jo, Lysenko to nebyl vědec, který byl na omylu, to byl klaun, to byl podvodník. Mě ještě učili lidi, kteří znali Lysenka, on umírá jako poctivý občan na posteli v roce 1976, říkali mě, jo, Lysenko, on nadojil kravám mléko s obrovským obsahem tuku. No a pak se zjistilo, že předtím nakrmil máslem.
Jo? Dostali jsme klas pšenice s obrovským počtem obilek za sklem jako svátost, abychom to uctívali. Pak, když Lisenko teda umřel a padl, tak jsme to teda rozbili a zjistili jsme, že ty obilky jsou nalepeny lepidlem. Jo? A tohle. Lisenko říká se, že zabil víc lidí, než vynásli atomové bomby. Byl jeden člověk, který mohl Rusko zachránit od hladu, nějaký Nikolaj Vavilov, který ovšem byl mendelista a pochopitelně se kamarádil s Batesem a se všemi těmi světovými genetiky. 1943 umírá v Gulagu. Lisenko se chápe Akademie věd, taky mimo jiné proto, že každé té totalitě velice by vyhovoval marxismus. Každé totalitě by vyhovovalo to, kdyby vám nějaký vědec řekl, lidé, to je kus plastelíny. Bušte do něj ideologií a z té plastelíny si uděláte figurku, jakou potřebujete. Možná trochu Severní Korea. A do tohoto přichází nějaký chlapík, ještě ke všemu má svoje smrtelné hříchy, je to katolický kněz, je to mnich a pak se ještě stane opatem, který založí genetiku a který řekne ne. Určité věci jsou zadrátované, určité věci opravdu se dědí z generace na generaci. Darwina zajímala změna, Mendla zajímala stálost. Mendl pochopil, že to získáváme ty znaky od svých rodičů, jsme toho převozníci časem a dáváme to nezměněné dětem, že se s tím prostě nedá nic dělat. Mendl vám najednou takhle vystříhne experiment, při které nejenom červený a bílý rodič budou mít červeného potomka a úplně zruší nějakou tu blending inheritance. Mendl vám vystříhne experiment, že když potom samoopilíte toho červeného potomka, máte červeného rodiče a červeného rodiče, 25% potomků bude bílých. To už je ezoterika. Jo? Mendl řekne, že takhle to je a tohle se totalitním ideologiím nehodí. Jo, tam by se víc hodilo to, že by se řeklo, všechno je prostředí, všechno je to ta nurture a takhle budeme. Takže Lisenko se stává teda šéfem Ústavu genetiky Akademie věd. Tady ho máme, když umřel Stalin v 53. Za Chruščova už jeho hvězda slábla, nicméně teda umřel v roce 76. Olga Borisovna Lepešinská, která také likviduje tedy svoje oponenty. U nás orwellovský příběh Jaroslava Kříženeckého, tak já jsem vystudovaný genetik, jo, tak a ještě jsem z Brna ke všemu, jo. Tak Kříženecký pozoruhodná postava, který v určité rysu své povahy nikdy neustoupí ani o milimetr. Stane se genetikem a v 57. roce vystoupí slovem i tiskem s kritikou Lisenka. Stane se zase to, co se stane s Vavilovem, následuje historie, Kříženecký dostane na tvrdo rok a půl, protože prostě kritizuje Lisenka. A to se nedělá. Dostane rok a půl, odsedí si to a následuje orwellovský scénář, kterému absolutně nerozumí kolegové ze západu, ale my tomu rozumíme velmi dobře, vrátí se z vězení a to, za co byl odsouzen, že chtěl udělat Mendelovský ústav v Brně, dostane najednou jako úkol, ať ho teda vybuduje. A začíná ho budovat a nedožije se, ovšem umírá v roce 64, takže nedožije se těch staletých oslav. Mluvili jsme o tom, že 8. února, 8. března 1865 Mendel má Versuche über Pflanzen Hybriden. Takže i tady najednou vidíte, že na naší straně železné opony taky té vědě se nedařilo úplně dobře. A toto je ještě ten slide, o kterém jsem mluvil na začátku. Tak jo, tak tady jsme začali takovým vtípkem, že Jiří Grigár debatuje v Českém rozhlase s Vladimírem Bačou o tom, jaký je tvar země, jestli je kulatá, nebo jestli je plochá. A já mám nějakého kamaráda, který umřel v 72 letech a vidíme tady úryvek z jeho mailu, který on posílal teda nám všem kamarádům hromadné maily a tohle je poslední mail, který poslal před svojí smrtí už z nemocnice, kdy tam píše o tom ivermektinu. Pravděpodobně ten text nevymyslel sám, ten text je tak hloupý, že by ho vymyslet nemohl. Nicméně teda učil na vysoké škole, velmi duchovně založený, velmi inteligentní, milován studenty, oblíben kolegy. Osobně vždycky, co jsem ho poznal, tak byl velmi laskavý, velmi vstřícný a tak dále. A tohle byla ta druhá část jeho osobnosti. A Židé, kteří mají odpověď na všechno, tak zase Elie Wiesel říká krásnou věc. Světem totiž kolují dvě scestné koncepce. Za prvé, že spravedlivý se nemůže mýlit a za druhé, že nemůže zůstat spravedlivý, i když se mýlí. Tak pak si člověk říká, co jsem měl udělat víc, co jsem ještě měl víc napsat,
jaký mail jsem mu měl ještě poslat. Jak jsem ještě měl s ním otevřít tu debatu. Toto je s Laďou Duškem, jo, tak jsme o tom dlouze mluvili tady toto. Laďa říkal, když jako to není otázka názoru, to je fakt jako otázka jako faktů. Toto je stejně jako stejný problém jako ta otázka kulatosti země. Tady se díváme, první očkování bylo v roce 2020, toto je graf z ministerstva zdravotnictví, tak tady vidíme počet nově hospitalizovaných na jípce. Ta červená křivka, kde to skáče dost děsivě, tak jsou bez očkování nebo nedokončené. Modrásci bez posilující dávky a ti zelení, kteří se plazí kolem nuly, tak ti mají posilující dávkou. Tohle nejsou nějaké názory, tohle jsou prostě fakta. Takhle to je. A když je to debata o kulatosti země, tak se tomu tak můžu postupně usmívat a říkat si, tak ještě by bylo dobré udělat nějakou tu SMS-kovou soutěž, jak to teda je, ale tady mě trošičku přechází humor. Člověk si říká, co ještě teda mám dělat dál. Jo? To je ta otázka. Přeskočíme, škoda. Jo? A už se dostalo. Bylo by to zajímavé, tak já to řeknu během 2 minut, je to dneska velice citlivé téma. Víte, 1977 umřel v Somálsku poslední pacient na pravé neštovice. 1980 WHO vyhlásila konec pandemie neštovic. Neštovice jsou vyřízeny, čas si pozvednout sklenice a připít si, Jarda už sem přichází, slovo pandemie nebo epidemie zrušíme z našeho slovníku, protože věda už je na tom tak dobře, že to zvládne. V březnu 1981 v San Francisku onemocní nějaký mladý muž na kryptokokózu, naprosto raritní choroba. Ten kryptokokus dneska řadíme mezi fungií a víme, kde se nachází, v trusu ptáku, zejména holubů. To o původci nebylo pochyb, jenomže trus holubů padal na San Francisco posledních 100 let a nikomu se nic nestalo. Jak je možné, že najednou někdo onemocněl? Pak najednou se začínají množit divné rakoviny, Kaposiho sarkoma a podobně, jsou naprosto jako raritní formy rakoviny. 3. července 1981, jak to CDC, tak New York Times publikují článek Rare cancer seen in 41 homosexuals, který se ještě neříkalo gay, a najednou všichni ti, co dostali tuhle divnou formu rakoviny, byli všichni mladí, všichni muži, všichni homosexuálové. No a co se stalo dál, to víme velmi, velmi, velmi dobře. 1984, Luc Montagnier z Paříže a Robert Gallo v Americe mají už strukturu viru HIV. Vzkaz zase pro vás a pro naše studenty. Od roku 1953 od Watsona s Creekem do roku 1979 se do molekulární biologie nasypalo neuvěřitelné množství peněz, jako stovky a stovky milionů tehdejších dolarů, a k ničemu praktickému to nebylo. Jo, padaly Nobelovy ceny, genetický kód se dělal, RNA, všechny tady ty věci, replikace a takové záležitosti, to všechno fungovalo, ale nikomu nebylo jasné, k čemu to bude. 1979 byl první vlaštovička, geneticky modifikovaná bakterie Pseudomonas, která měla metabolizovat ropné skvrny. Tak konečně z toho byly nějaký prachy. 1981 přišel AIDS. Kde bychom byli, kdybychom za sebou neměli 30 let toho výzkumu? Za 3 roky, což tehdy byla raketová doba, jsme měli strukturu viru HIV, jsme aspoň věděli, s kým máme tu čest. Montagnier potom dostane 2007 za to Nobelovu cenu. Pořád se hádají s tím Robertem Gallo, kdo byl první, ale aspoň, že jsme tady tohle měli. A teď já už to řeknu vlastními slovy, to jsou citlivé věci. Kdybychom v tuhle chvíli si dokázali sednout ke stolu a říct si, podívejte, máme tady obrovský problém, máme tady novou nemoc. Musíme s tím něco dělat. Se říká, že americký počítač to vyhodnotil jako novou nemoc a že 2x američani nevěřili počítačům. Poprvé, když byl nálet na Pearl Harbor a obsluha si myslela, že to je šum, že tam viděla spousta těch teček, jak se blíží. A podruhé, když tady dostali zprávu, pozor, to bude nová nemoc a ne to. A doba byla taková, že to nešlo se domluvit. Na jedné straně byla sexuální revoluce, homosexuálové získali svoje první práva a říkali naprosto jasnou věc, vy přestřelujete význam tady té nové choroby, abyste nám to zakázali.
Nikdo nedokázal na světě, že mezi sexem a pak smrtí třeba za 10 let, že nějaká souvislost. Na to nemáme žádná čísla, žádné údaje. Tady ten Lieberman říká, že jen 10% HIV infikovaných, kdy onemocní AIDS, to naprostý nesmysl. Konzervativní Američani, vy to přestřelujete, protože vy se nás snažíte takhle dostat do kouta, a naopak z druhé strany to nebylo o nic méně silnější. Ten Patrick Buchanan, tak ten říká vlastně myšlenku, kterou je taky lehce představitelná. Podívejte se na tu vaši sexuální revoluci a příroda teďka vrací úder. Bůh vrací úder. To máte za to. Jo? Teď si to slízněte pěkně. Jo? A v tomhle vyostřeném narrativu nebylo možno se domluvit. Dneska, kdybychom to dokázali. 91 umírá Freddie Mercury. Lieberman umírá někdy v 80. letech, Michel Foucault potom umírá 84. Takže dneska to jsou jistě jako velmi citlivé věci, ale je potřeba si tady tuhle zkušenost vzít, abychom, až přijde ta příští pandémie, abychom to dokázali. Sednout si kostel a říct si, máme tady tenhle problém, způsobuje to tenhle virus nebo bakterie, takhle se to šíří a musíme přemýšlet, kde teda zlomíme ten řetěz. Jak zabránit kontaktu, jak ty lidi léčit, jak třeba vymyslet nějakou vakcínu a podobně, abychom v příštím problému dokázali zareagovat nějak lépe nebo dobře. Poslední tři slajdy. Doposud v této přednášce jsme nakonec měli oporu přírody. Nakonec bychom řekli, že se pravda přírodních věd prosadí, nakonec se můžu opřít o tu zeď, o tu stěnu a říct si, přece jenom je to tak, nakonec víme, že země je kulatá, nakonec víme, co je to AIDS, nakonec má pravdu Einstein a ne Leonard a Stark, nakonec má pravdu Mendel a ne Lysenko, nakonec má pravdu Kříženecký, nakonec ta pravda se prosadí, nakonec má pravdu i Galilej. Ale teď se dostáváme do jedné kauzy, kde máme ty měkké vědy a tady najednou člověk najednou zavrávorá a propadne se úplně do propasti. Ta kauza byla velmi známá, protože po svém pádu, tady tenhle profesor sociální psychologie, o tom napsal knihu, možná z jakéhosi narcismu, ve které slovo za slovem popsal velice barvitě, co dělal a proč to dělal. Ta kniha vyšla anglicky, takže já to mám z anglického překladu, jsem si to pro sebe přeložil a je to teda překlad z překladu, sociální psycholog, a já už jenom řeknu tu myšlenku toho. On dělal průzkumy, ale jsme v nějakých vědách. Ten nejslavnější věc publikoval v Science někdy 2011 nebo 2012, a tak to čtete tu práci a řeknete si, no tak jako asi jo, tak čtete práci, že jedlící masa jsou asociováni s tím, že jsou víc sobečtější a víc osamělí. Tak jako asi jo. Jako, jo, když to dokázal, má to nějak statisticky podloženo, tak jako proč ne? V téhle práci, kterou potom přišel na to, že když se dělá nějaký fiktivní sociologický průzkum, černoši, běloši, lidi různých ras, a dělá se to v zaneřáděném prostředí nádraží, tak najednou to vede lidi ke stereotypizaci a k rasismu. Tak si řeknete, no tak jako asi bychom měli jako víc uklízet tady po Praze a asi to pomůže našemu boji proti rasismu, jako asi jo. Jediná věc, která úplně nesaděla, bylo to, že profesor obvykle pošle studenty do terénu, aby získali data, a on sám z toho potom udělá článek. Tady to bylo naopak, tady profesor získával data v terénu a studenti z toho psali články, a pak mám dojem, že dokonce tam ještě byl nějaký problém v tom, že si studenti všimli, že on určité statistické chyby opakuje v různých článcích. Ti lidi jsou chytří, oni to umí napsat. Oni samozřejmě znají do určité míry statistiku a udělají tam příslušné statistické chyby, takže jako ten recenzent je spokojen. To nepoznáte. A já, kdybych tady tohle, já jsem četl to maso, já jsem si říkal, tak kdybych se třeba dočetl, že v Česku jsou třeba, já nevím, jo, vegetariáni sobečtější a izolovanější než jedlící masa, no tak si řeknu, tak jako asi jo. Kdybych se dočetl třeba, že ve Švýcarsku je to úplně jedno, že všichni jsou sobečtí a nebo tak, tak si taky asi řeknu, asi jako, jo, problém byl v tom, že on si to celý vymyslel, ale celý. Jo, to potom vyšly články, jedlící masa můžou být klidní a můžou dál pokračovat, jo, že teda nejsou ani sobečtější, ani víc izolovanější, ale tady, jo, když je to kulatost země, tak tady se můžu opřít. Když to je genetika, tak tady se taky můžu opřít. Bude to trvat desítky let, než padne Lysenko, ale nakonec on padne. Když to je Einstein, tak útoky můžou být různé, nakonec to přijde.
Nakonec ta pravda se prosadí. Tady ne. Tady prostě zavrávoráma a bum. Takže tady potom říká, proč to udělal. Protože jsem chtěl být slavný. Necítil jsem nic, ani pohrdání, ani stud, ani výčitky. Pokaždé, když se zdálo, že se vynoří kapka emocí, tak jsem to hnedka smazal houbou neustále touhy, překládám doslovně po kokainu a kreku, tedy po úspěchu a potlesku. Takže poslední slide, co si můžeme odnést z této přednášky. Věda je nejlepší nástroj pro poznání přírody, který máme v ruce. Nemáme nic lepšího. Věda není jistě neomylná. Proč? Protože dělají vědci. Samozřejmě. Jo? Je to mnohem lepší nástroj pro pochopení toho, jak příroda funguje, než jsou třeba názory nějakého slavného zpěváka nebo podobně. Věda má peer review a další mechanismy. Díky odkazu Thomase Kuhna se jistě ptáme, jaký je ten svět, který zkoumáme. To je trochu jiná otázka, začali jsme jim. Věda je určitě pod tlakem neustálých a nejrozmanitějších ideologií. Byl by omyl si myslet, že teďka konečně tu vědu budeme dělat v tom váku a konečně teď teda si vyhrneme rukávy a budeme zkoumat svět, jaký je skutečně, jaký je objektivně. Zatím se tak nikdy úplně nestalo. Věda je problematizována tím, že ji provozují vědci, tedy lidé, kteří, ano, musíme to našim studentům pořád a pořád louct do hlavy, aby se chovali jako ti staří mniši, kteří se snaží objevit tu pravdu s velkým písmenem, aby nedbali na tituly, aby nedbali na granty, aby nedbali na peníze, aby šli za svojí hvězdou, aby zkoumali ten svět takový, jaký je, a aby tohle bylo ta motivace, která je žene dopředu, aby to byla ta svíce v temnotě. Ale pamatujme na to, že vědu dělají lidé. Podobně jako, tak já jsem katolický kněz, jako církev dělají taky lidi. Jo? Ale kvůli tomu, že mi farář byl Rákoskou, nemůžu odvrhnout náboženství, stejně jako nemůžu odvrhnout chemii, protože mi chemikář byl Rákoskou. To nemůžu takhle přece udělat. Takže já tam vidím hodně ty paralely. V přírodních vědách máme obrovskou výhodu v samotné přírodě, kde se nakonec zjistí, že doufejme, že ani Stark, ani Lennart, ani Lysenko neměli pravdu a chlapíci jako Galileo, Kříženecký, Mendel, Darwin pravdu měli. Takže nakonec můžeme říct to epur simuove a přece se točí. Takže na závěr tedy vědu nezbožňujme ani neopovrhujme. Děkuji za pozornost.